Já jsem tam viděl jakýho týpka, který měl nůž a začal bodat nožem prostě do kapot od auta. Mm -hmm. A tam začal kroužit vrtulník policejní, že a. úplně jak v GTAčku, jako říkal, co to pro boha je. Tady v Česku jsme v nějaký jako bublině, prostě, mm. kde se máme jako extrémně dobře, je to extrémně bezpečno, máme tu sociální systém, který prostě, ať je jaký chce, tak prostě funguje nějakým způsobem. A v Americe tam si každému úplně jako jedno. Co, je protože oni nemají srovnání s ničím. No, jo? je to tak. A právě proto si je... myslím, že je strašně důležitý, aby mladí lidi, co nejvíc cestovali. U mě nic v životě neotevřelo oči tak jako cestování. On vás koupil za nějaký, já jsem se dělal 50 až 100 milionů dolarů. Tohle je to mnohem víc. Je to mnohem víc? A jednou, když byli Eilish ti začne tweetovat o Beat Saberu, Imagine Dragons a všichni ty lety a pak najednou se ti ozve Jimmy Fallon. Michal Hubík podcast můžeš podpořit nákupem produktu značky Vilgain na odkaze aktin.cz lomeno mhp. Díky moc. Jardu, já tě představím. Děkuji, že jsi přišel, že jsi na nás udělal čas. Také díky. Uh, mám tady u tebe, že jsi hudební skladatel, producent elektronické hudby. <laughs> To je to hlavní, ne? Nebo tak chceš, aby, aby lidi tě, si tě jako ne pamatovali, ale jak by, je, to na, je to to, na co jsi nejvíc pišnej, nebo je to. Hele, je důležité, aby lidi potřebovali mi nějakou škatulku? Není. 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 Ale když se tě někdo zeptá, třeba když jdeš po, po ulici. <laughs> tak hele, na něco musí být jakože pišnej. Může to být, může to být spousta věcí, ale jsi pišnej na to, že jsi bohatý? Nebo, nebo ne. na to, že něco umíš spíš? Nebo na to, že děláš něco pro lidi? A tak um, možná třeba takhle, víš? Tyjo, začínáme z ostra docela. No, A, hele, tak to bývá. Tyjo, na co já jsem pišnej? A zatím nevím úplně, chtěl bych být dobrý táta třeba. Jo? Ale ještě nevím, jestli se mi to úplně daří. Takže na to bych chtěl třeba být jednou pišnej. Co si myslíš, že tomu předchází, abys byl fakt dobrý táta? Přemýšlel nad tím, co bys... A jako přemýšlím nad tím každý den, no, ale zatím furt řeším spoustu věcí okolo. A myslím si, že si nemůžeš stát dobrým tátu asi hned, no. A že to hmm. je taková jako trnitá cesta, nebo jako dlouhá a, a ne, to je to celý život učení, myslím. Hmm. A tak ty máš, ty máš, to jsem asi si neudělal dobrý research, ale... Ale já mám dceru teď dceru, 9 ale měsíců, ale nějak k chviličku, já, přesně jo. tak tím pádem to ještě nemůžeš vědět, ale já mám teorii, že, že vlastně otec nastupuje až později. Já si myslím, že asi to tak bude, no, no. ale tak já aspoň se snažím, abych věděl, jak přebalovat plenky a takovýhle věci, jakože prostě si myslím, že je důležitý u toho zase být jako hned od začátku, i když to asi moc neobjevíš prostě, furt ta máma je prostě alfa omega ale je důležité prostě si projít fakt úplně tím startem tak no nebo aspoň já to já to tak cítím, tak uvidíme. No a zatím je to jaký? Takže Mazec. Čekal... <laughs> Co jsi čekal a jaká je realita? Hele, no tak prostě Abigail je skvělá a jsem jako nadšený, jaká je, ale myslím si, že jakože cítím, že pořád je tam spousta prostorů, kam se můžu posouvat jako táta hlavně, toho času, kolik mám, tak to není úplně ideální. Což je zase jako další věc, kdy si pak říkáš, co je zdravý, hmm. jo, jak dlouho zas je dobrý být s rodinou, protože pak jako musíš udělat nějaké to rozhodnutí, jestli svůj život dedikuješ rodině, anebo práci, anebo pak hledat nějaký ten balans. Ale když hledáš balans, tak Prostě musí fungovat nějaký, nějaká fyzika v tom, takže prostě ani jedno neděláš pořádně prostě. Takže mm. podle mě je to takový skákání zleva doprava prava a, a, a musíš to skákání dělat dostatečně jako bravurně, aby to pak nějak klaplo nakonec. Mm. Věříš na tohle? Tady na to, že, že by měl být balans mezi pracovním a... Uh... Já si myslím, soukromým. že lidi, kteří to dokážou, jak je to skvělý, ale já to neumím. A jak to vlastně vypadá, víš, že to dokážou, že prostě, tak, tady mám teď jako slot na práci a pak mám slot na rodinu a pak mám slot na vaření, nebo pak, <laughs> víš co, a pak se něco, jakoby, se to překrývá, tak to, to víš, něco, není to, není to prostě zbytečný. Nebo... A já si nemyslím, že to je zbytečný, ale já to mám tak, že budu se snažím dělat jednu věc pořádně a a, buď je to prostě práce, nebo je to rodina a hmm. už jsem si vyzkoušel za těch pár měsíců, že když se snažím dělat v obě dobře, tak vlastně nedělám ani jedno dobře, nebo aspoň já mám takový z toho pocit. Hmm. Takže vlastně spíš jsou dny, kdy fakt jako jedu non-stop práci a pak je hmm. jsou zase dny, kdy fakt se snažím úplně soustředit na tu rodinu a zatím tohle s u mě funguje. No. no já ti to představím, že jsem zase oddech, ale <laughs> tak většina lidí, a jako i Forbes 30 pod 30, se tam dostal v roce 2016. To znamená, už v 28 letech, teďka je ti 35, mm. narodil se z Vestrakonicích. to je kde, prosím tě? <laughs> Ty jsme v Česku. A uh, jsou v Jižní Čechy. Jižní Čechy. A tam žil do kdy? Kdy se vlastně stěhoval do Prahy? Um... Ale já jsem se stěhoval ze Strakonic do Plzně, tam jsem studoval v strojárnu, vešku hm. a to mi bylo tyho, nějakých 19, 20, něco takového. Já hm. Asi nepamatuju přesně, já jen si pamatuju pak moment, kdy jsem z té strojárny podělal do Anglie studovat zvuk a to mi bylo, do myslím, Oxfordu. Nějak 22, 23, něco takového. To jsi vykládal právě, jsem se díval na podcast, tak byl u Majka teďka jo, jo. měsíc zpátky, tak jsi říkal, že jsi tě nebavilo kreslit nebo dělat ozbený kolečka nebo tak něco. Jo, no. Jak tady tohle proběhlo? A že jsi řekl, tos byl v Plzni a byla tam jakože nuda na té škole, víš, takový ti divní old profesoři, nebo jak to tam vlastně vypadalo? A já jsem vlastně celý život byl trošku jako frustrovaný z toho, jo, vlastně jakým způsobem funguje školství u nás. Vlastně, že já jsem to měl úplně i od základky já si vlastně pamatuju, že když se psaly diktáty, já nevím, ve druhý nebo ve třetí třídě, když prostě se začaly ty měkký a tvrdý i, hmm. tak já fakt, to je jedna z malých věcí, které si pamatuju, že jsem se zeptal o naší paní učitelky, vlastně, proč se píše tvrdý i. A proč se píše měkký. Ale jakože, proč prostě? Jako <laughs> Počkej, že... Ve druhý třídě. Jako. No jasně, no. <laughs> a A to a jako čeká, že ti to někdo vysvětlí, ne? že? jako si řekne, hele, když budeš psát dobře i, tak bude lepší svět prostě. Mm. Nebo jako, že, mm. víš co, nějaký ten důvod, důvod prostě. No a, no a mě tam nikdo jako nedal žádnou spokojivou odpověď. Prostě řekli, tak to je, tak se to naučtečka, nebo se s toho dá bavit. No a, já jsem začal psát ve všech diktátech jenom tvrdý. A pak byla pitka, a pak jsem začal psát zase jenom měkký. A jako začal jsem zdorovat, protože vlastně nikdo jako neakceptoval vůbec ty jako fundamentální otázky. No a to se mnou pokračovalo prostě celý školství, až vlastně to šlo tak, že mě vždycky bavila, bavilo, bavilo strojírenství nebo vlastně to technické přemýšlení, ale zároveň mě bavila hudba a jako umění kolem toho. A mě, jak mi to nešlo dohromady prostě, takže jsem si říkal, ty kráso, co já jako budu dělat a tím, že naši, nebo jako můj táta a můj děda, tak všichni byli strojaři, tak jako máš trošku tak jako na lineovou cestu tím vlastně směrem. No a tak jsem šel tím vlastním směrem, ale víc jsem zjišťoval, že to jako není úplně to, co bych jsem chtěl, hlavně jen ta představa, že vlastně ta škola ti připraví na to, jako ten systém toho školství je, že ty budeš plnit nějaký jako rozkazy nebo vlastně plnit něco, co po tobě někdo chce, nejlíbě jak to dokážeš prostě. A mě to, prostě já jsem si to nedokážu představit, že bych celý život strávil v tom ofisu a dělal ty ozuben kola a převodovky a, a neříkám, že to je špatně, jo? spoustu hmm. lidí to dělá a jsou šťastná a jako bez těchhle lidí lidí bychom neměli dneska spoustu jako vynálezů a to, takže to, já to nemyslím vůbec ve špatném, ale jako pro mě tady to, to můžeš, prostě nebylo tady, no. tady to můžeš i myslet ve špatném na jako, to tady nevadí no to jo, ale jako není, není to tak protože mm. jako, jsou důležitý lidi akorát já prostě potřebuju mít svobodu a potřebuju vědět, proč ty dané věci dělám a když je dělám, tak je chci udělat úplně nejlíp no a právě proto mě to prostě celý do sebe nějak nezapadlo, ne, mm. takže proto jsem se rozhodl no. a uvažoval jsi někdy o tom proč to tak kurva máš zrovna ty jakože? proč všichni no. ostatní co tam sedějí v těch lavicích nebo jako všichni, tak většina asi, že? Oni prostě měli problém s tím psat měkký a tvrdý, nebo jak, jak někteří asi měli, jo, ale <laughs> nedělali právě... to asi jak ty, že jo? Je to těžký, protože ty pak vnímáš, že všichni jsou lepší než ty, a že vlastně hmm. ty jsi jako totální failure, když jsi v kolektivu, který prostě lidí, který jako přistoupí okamžitě na ten systém a začnou v tom vlastně být dobrý, tak já jsem se tam cítil jako hrozně. Vlastně jsem byl dost šikanovaný, když jsem byl na škole, takže jsem dostával hrozný kouř. Ještě k tomu jsem byl tlustý, jakože hodně. Takže mm. a, tyjo, to, byly, to byly těžký let. Ano. Takže vlastně já jsem tím vlastně zdoroval všem, vlastně, jak mm. jako svým vzhledem, tak prostě svým chováním. Stal jsem se mně brutální introvert, protože jsem vlastně měl pocit, že úplně jako tam nepatříš do toho kolektivu. Ale zase na druhé straně to mi fakt jako pomohlo pak se na to všechno vykašlat, vlastně všechny opustit a, a jít si tím svým stylem a to pak, pak se mi úplně jako otevřel svět díky tomu. Kdy se ti, že když zjistil, že nebo kdy, kdy, došlo takovému, když jsi byl introvert a byl jsi uzavřený, tak jak jsi dovolil vlastně mm, si začít dělat nějak svoje věci nebo to? Nebo to sněl od jak živá? Ty jsi byl, i když ti jakoby ostatní vlastně ne, nechtělo se jim tě úplně brát do těch svých kolektivů, tak kde zbral energii na to se ještě jakoby dál vzdorovat, víš? A ve zmrzlině. <laughs> to byly moje období, kdy jsem mi hodně cukru, no. <laughs> Takže ti to pomáhalo s tím stresem, nebo no, proč? No jasně, jasně, já si myslím, že spoustu lidí, který prostě, jakože to nejde zase generalizovat, ale spoustu lidí, který mají hmm. prostě nějaký stres, tak to musí něčím obalovat, že jo? A já v té době prostě jsem, za každý den, který jsem přežil ve škole, já si to pamatuju, já jsem chodil pěšky hmm. a do dneška chodím pěšky všude, ale jako si pamatuju za každý den, co jsem přežil, tak za kapesem, co jsem dostával, tak jsem si kupoval vždycky takový ty, ty ruský zmrzliny. Prostě. Ruský zmrzliny, ty byly no, dobrý, ale to, jako, ty už ale... jsou tak dobrý teďka. No, bylo, bylo to dobrý, no. <laughs> Takže a já jsem fakt, to vlastně bylo to, kvůli čemu já jsem do té školy šel, že jsem vždycky přežil ten den a dal si tu zmrzlinu. Hmm. No a, a, to postupně v tobě prostě buduje ten strašný jako fire vevnitř, že hmm. prostě musíš udělat cokoliv pro to, aby se z tohohle jednou dostal, no. Právě hmm. myslím, že to bylo asi jako myslím, že u lidí je strašně důležitý ten fire, že prostě jdeš jako prostě musíš přes všechny překážky prostě přejít přes mrtvoly a všechno, aby prostě vyšel z nějakého toho stereotypu. A, a, myslím si, že tohle bylo celý to období, který mě tak jako na to připravoval. No. Že, se, k tobě, že se v tobě kumulovala ta energie, kterou jsi pak přetavil v nějaký dílo prostě. Ale já se nebo ještě na žádný psychologický analýze, ale je to asi možná. Ale ale to... neříkej, že o tom nepřemýšlíš. Já o tom třeba furt přemýšlím. Proč, proč podnikám a jako, co mě žene ku předu. A jako myslím si, že většina toho je právě taky něco, jak ty popisuješ. Že nazbíráš ten, ten pain prostě z těch. Ale já, já, myslím, že teď v této chvíli už jsem se od toho dávno jako odprostil, že teď už to nedělám kvůli nějakému painu nebo něco takového, hmm. že teď už vyloženě tvořím, protože si myslím, že je důležitý tady něco po tobě zanechat, co může třeba zanechat ten svět v trošku jako lepším stavu, než byl, než si sem přišel. A i když to zní jako strašně kliše, ale konkrétně už v mojí situaci já už jako nepotřebuji vydělávat peníze na dalších 15 životů dopředu, takže hmm. jako proč já by jsem vyloženě dělal business pro business, jako abych vydělával peníze. Takže Teď už jako ta motivace je úplně jiná, ale ten začátek určitě byl v tom, že já jsem za každou cenu se potřeboval dostat jako z těch kolejí hmm to, co vlastně ti někdo jako předpřipravil, kde já jsem viděl, že budu následovat nějaký jako template toho, jak to má být, jak ta společnost prostě funguje. A to byl jako dostatečný kopak pro mě prostě od toho rejt. Um, tak pojďme ještě trošku zpátky, protože my jsme ani nezmínili ten highlight jako tvýho podnikatelského života. A to je, že v roce 2018 ty založil, spolu založil to SROčko, Beat Games a předtím už teda byl nějakej, nějaká alfa verze Beat Saberu. Ty jsi tam přišel dělat uh, za klukama hudbu. Oni teda, je to VR hra, že jo, nej... nej doteďka snad nejhranější VR hra. Ne, no, to největší hra, jako co se týče revenue a všeho, no. Jo, furt je. největší ještě. Ty vole, to je, to je crazy úplně. To, to, to s a to jsi tenkrát nevěděl? Nebo jakoby, asi si to, to nějak popisoval? Že si ti to mega... Bodí, ještě půjdeme trošku zpátky, tak ty se v roce 2016 založil to studio, mm -hmm. který dělalo... Nebo... Big Music Productions. Já jsem dělal vlastně dělal trailery, nebo trailer, hudbu, do, hudbu do, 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 hera, do filmu. Mm -hmm. A ještě když půjdeme, ještě kousek zpátky, tak jak, co předcházelo tomu, že jsi udělal to studio a hnedka jakoby jsi dělal tak dobrý věci? Tam musel <laughs> nějak, to, nevím, jestli jsi, jestli, jsi to někde už říkal tady tohle, ale... Hle... Jsi se naučil vůbec dělat tu hudbu a tak, to v tom Oxfordu, nebo? A, tak já jsem vlastně byl DJ a ještě vlastně na, na vejšce, tak jsem vlastně hrál, to byl takový můj únik z té strojářiny, že jsem vlastně se snažil hrát po festivalech a hrál jsem elektronickou hudbu. A Produkoval jsem začal jsem nejdřív mixovat? Já jsem začal jenom mixovat jako hmm. DJ a vlastně jsem trošku se jako hledal, v jaký styl mě sedí. A Když ty IDM ne? To začínalo 20 a tak. No, no, no. Jakože já jsem začal na technu hodně. A pak jsem šel do Electro Houseu, nějak jako Progressive House. A pak, když jsem odjel do Oxfordu, tak jsem úplně jako svičnul s tím, že mě začal hodně bavit dubstep, protože mm -hmm. ten tehdy fakt jako hodně jel. To byl Skrillex, ne? Vlastně jo, jo, Skrillex. to no. byl a... úplně <laughs> switch. A... a, právě jako důvod, proč mě bavil dubstep, je, že já mám strašně rád ty energické věci a to byl vlastně takový ten stepping stone tím trailerům. Ale já jsem mm -hmm. vůbec jako nevěděl, že existuje trailerová hudba, mm -hmm. víš, že to, co slyšíš v kině před filmem, ty upoutávky, mm -hmm. že jsou vyloženě lidi, kteří se jako živí tím, že proto tvoří tu jako tu která ti tam prostě úplně jako vykopne ze židle prostě, že máš pak husinu potom a tak. Ale ten dub se právě mě ještě zajímal kvůli tomu, že tam se používá hodně jako sound designu, že to jsou takový ty jako zvuky, že, že jako třeba ta basa nebo takhle, že je to hodně že to vyroženě vykraftíš tak, že uděláš zvuk, který se ještě nikdy předtím neslyšel. Když to tou hmm. třeba u elektrohausu, tak tam bylo, že tohle vůbec není ten point. Tam musíš udělat nějaký jako rytmus, který ti dostane do nějakého flow a uděláš nějakou jako líbivou baseline k tomu, ale ten dub je vyloženě o té originalitě, nebo ten aspoň ten úspěšný dubstep třeba ten Skrillex je přesně ukázka toho, že ten jako hmm. přišel s něčím úplně jako zajímavým, ne neříkám novým, protože dubstep byl ještě před Skrillexem, ale on to vyloženě uchopil tak, že uh, se to začalo líbit jako většímu audience, jakože více, více lidí, bylo to víc mainstreamový a, a, a začal používat fakt zvuky, které ještě předtím jako nikdo moc jako neudělal, nebo respektive nebyly tak běžný, no. Mm -hmm. A ten tě tam inspiroval tenkrát, nebo? Um, uh, tehdy byl můj asi takový jako favorite artist Dead Mouse a vlastně Skrillex s Dead 5 jsou hodně jako propojen, takže mm. nebo aspoň byli tenkrát a takže vlastně tohle mě jako hodně inspirovalo, no. Mm -hmm. A ještě když kousíček, kdy jsi teda rozhodl, že ty ozubený kola nebudou úplně pro tebe, to bylo, že ti jako došly vitamíny úplně, jsi řekl, ne, prostě já už na to seru a jdu, víš, do Oxfordu studovat hudbu a ty jsi tam ani nějak o tom dozvěděl, nebo někdo ti o tom řekl, nebo... Ale já jenom jsem věděl, že chci prostě vypadnout z Česka a že chci dělat něco, kde budu jediný Čech, kvůli tomu, aby prostě jsem úplně opustil tu komfortní zónu, jako ve smyslu, mm. že prostě nechceš, aby... Protože já jsem věděl, že když tam se mnou bude nějaký další ček, tak prostě se budeme bavit česky a vlastně ty nezabředneš do toho prostředí, kam se snaží jakoby utéct v úvozovce. A... No a právě jediné, co jsem si hledal, je, že jsem věděl, že chci dělat hudbu, protože to byl celý ten point, proč jako by jsem chtěl tam jet. A tak jsem prostě jenom si googlil jako best studios in Europe. Mm -hmm. a... <laughs> Bylo mi jako první tohle studio prostě <laughs> v tom Oxfordu na tom SI institutu a no, no a, a šel jsem tam klepat na dveře, no. No a tam jsi teda nestudoval, tam s jsi... Tam jsem studoval. Tam studoval jsi. a to je, co, co to je, nějaká škola nebo to je… Hele to je, uh, to je škola, která se vyloženě, a to pojmenuju jako hudební gimpl prostě, že ti tam Aha. naučí jako nahrávat zvuky, naučit tam uh, nějaký základy produkce, naučit tam vlastně všechno a zároveň nic, prostě, <laughs> tak jako mm. hodně to shrnu, že vlastně máš taky ty obecné základy, ale v ničem prostě nejsi jako dobrý ve smyslu, jako že bys v něčem vynikal, on ti fakt jako připraví, mm. a já si myslím, že hlavní point třeba Gimplu, aspoň tak, jak to vnímám já, třeba si úplně pletu, ale co si myslím, že je zajímavý, že on ti dá jako strašně široký záběr, že tak nějak jako všechno teoreticky chápeš, jak funguje a pak už je na tobě, co si vybereš a co jako Takže oni vlastně nám ukázali veškerý, veškerý, aspekt toho zvuku, co v tom jde dělat od sound designu po uh, jako nahrávání kapel, po jako nahrávání dialogů, úpravu, zvuku, edity a všechny tyhle ty věci a produkci hudby. No, a ty prostě, pokud se jenom z toho vybereš, co prostě ti sedí, protože tam si všechno tak jako zkusíš. Mm -hmm. No a to právě proto mě to připomíná trochu jako ten Gimple. No tenkrát vlastně to bylo teda 2,11, nebo takový jo. No, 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 jak tak. Tak to ještě vlastně ani YouTube nebyl nějak velký, ne? A jo, jo. Už, už docela. Ale nebylo to takový, protože dneska to by mě napadlo. Prostě naťukáš to na YouTube a naučí se to, že jo? A tenkrát ty jsi. <laughs> To tak nešlo A jo, ale byly, byly nějaký tutoriály, ale ještě to nebylo tak jako dobrý. Tam důvod celý, jako i dneska, dneska se všechno, jako dneska nepotřebuješ školu vůbec, hmm. prostě jako jdeš na YouTube, tam máš úplně všechno. Jestli chceš jako začít konstruovat raketový motory, tak fakt ti stačí YouTube dneska, jakože fakt nepotřebuješ nic jiného. Hmm. Takže výmluvit, stylu, že to prostě nejde se naučit, blablabla, bla, bla. jsou mm -hmm. keci prostě všechno. Takže uh, spíš tenkrát pro mě bylo důležité a co si myslím, že i dneska je důležitý, když úvaženě fakt něco chceš jako uchopit pořádně, tak je strašně důležitý jako audience a, a dát sám sebe ty věci že prostě tomu dedikuješ 100% své pozornosti. A když si doma a máma ti zavolá, vyneseš koš, prostě nebo prostě jo. musíš a prostě chodit s Že to ti došlo prostě. No já jsem věděl, že se to že nestane, jsi, protože když jsi budu doma, na sebe ten byč prostě vědomě, že no, se musíš vodit do prdele a tam se prostě nikoho tam nebudeš znát, no, nikdy jsi tam nebyl Prč a zavřeš si dopokoje jako a je, jako jak bych se jinak donutil, že jo? Když jako sedíš mm. u sebe doma prostě, tak jak si řekneš, od dneška začnu dělat 15 hodin denně prostě produkování mm. hudby. Jasně, že to vydržíš jeden den a druhý den už prostě budeš dělat 6 hodin a další den 3 mm. a, a, pak už se na to vykašleš prostě. Ale když jsi v Anglii, kde nikoho neznáš, neumíš řeč a víš, že jako nemáš neomezený budget, že respektive nemáš tam co jakož žrát, tak jako si Velmi rychle rozmyslíš, že si fakt těch 15 hodin dělat budeš, protože tam ti nic jiného nezbýváš. Tam, když prostě, když tam pošleš Olin, nechal si školu, pár zkoušek před koncem, všichni tě mají za blázna, tak právě máš za sebou takový pressure, že prostě musíš. A já jsem ten pressure jako použil k tomu, aby ti to fakt dokupalo, k tomu tyhle ty věci udělat. Hmm. Takže právě proto, jako říkám, na YouTube máš všechno, ale ten ti. Ale ten ti nedá prostě ten pressure, aby hmm. jako si ty věci skutečně jako udělal. Hmm. To zní úplně tak, že jsi nastřádal celý ten, výstup, tu energii, ten pressure a to a vzal to a takhle to použil. No Úplně jak kdybys to ty vole plánoval. Já to přirovnávám, když prostě jsi profesionální boxer hmm. a chceš, udělat, jako chceš vyhrát nějaký match, tak prostě mm. oznámí, že to prostě uděláš, až v tu chvíli zjistíš, oušit, oh shit, Já jsem to fakt jako oznámil, tak teď si budu muset fakt zlepšit, aby jsem to vyhrál. Mm. Takže on vlastně ten pressure, a já to dělám celý život, že ten pressure používám k tomu, aby fakt jako jsem ty věci dotáhnul. A dělá, dělá to spoustu lidí, co jsem zjistil, že jak, jak jsme byli prostě teď v metě, tak uh, že se oznamují věci, které vlastně vůbec nejsou hotové, jen Aha. proto, aby to celý tým vlastně dohnal k tomu to fakt jako udělat. Jo, jo. Takže to je vlastně strašně dobrý tool, no. Hmm, hmm. No dobrý, takže jsi tam a teďka jak to vlastně probíhalo, jako byl jsi v prdeli psychicky, nebo, nebo jsi prostě neřešil, nebo jak to by, jaký to bylo, jsi tam dojel, tak jsi neuměl teda anglicky, ani pořádně. No, skoro vůbec. Jako právě... Jak to mě zajímají úplně detaily, jako vyšel <laughs> tam do nějakého prostě pokoje, nebo při Airbnb ještě neexistovalo. Ale ne. v tomhle jsem měl fakt štěstí, že prostě jak jsem se dostal do té školy, což samo o sobě bylo jako šílen, tak na ten první den, kdy jsme tam přišli do té školy, tak tam se potkají všechny všichni ty lidi, kteří tam budou prostě ten rok studovat. No a je to taky jako networking, protože to trošku je takový Harry Potter style, jo? že najednou všichni zjišťují, kdy budou vlastně bydlet a, a takhle. A tak já jsem se tam prostě chyt úplně, nevím nějakým stylem, pár lidí, kteří jenom jsme tak jako po sobě koukali, tak jsme se začali yeah. bavit. Já jsem yeah. jako tak rukama nohama prostě říkal, že nevím vůbec nic. A prostě jsme se hnali tam nějaký pronájem a jsme spolu a to mi pomohlo, protože to všechny bylo Angličani, mm. rodilí mluvčí, takže já jsem s nimi byl 24-7 prostě. Já jsem s nimi mm. chodil do školy a to, takže oni mi právě pomáhali se zlepšit v té řeči, což bylo super. A hlavně to byli všichni muzikanti, takže jsme spolu začali dělat hudbu. Jakože mm. oni byli instrumen, in, instrumentalisti a já nehraju na žádný nástroj, mm. takže vlastně já jsem produkoval hudbu a oni nahrávali prostě <sík> kytary a takhle. Takže to prv... uměl v nějakém softwaru, v no, no, no. Abletonu nebo v něčem? Přesně. Přesně tak. A jo, ale tak ty docela cený skill, to tenkrát jako no, moc lidí ne. neumělo. No, jako já nevím, ale tak jako já jsem to zbral, že je to strašná nevýhoda, že vlastně neumím žádný ten nástroj, hmm. ale spíš jsem si říkal, jako tyjo, když se začnu ve 20 a nejen dvou učit hrát na klavír, tak nemám šanci prostě dohnat někoho, kdo se na klavír učí o tří let prostě. Takže je lepší to, no. s tím člověkem začít spolupracovat a využít ten jeho jako super skill a já se radši naučím dělat skill v tom softwaru a dělat fakt jako zajímavý zvuky. Mm. A pak ta kolaborace funguje, že jo, protože... A na tom pak funguje celý music business, že máš jako instrumentalisti, tak a ty bys měl prostě používat a platit za to, že ti nahrajou nejlepší kytaru na světě prostě, hmm. takže nemusíš to dělat sám. Takže právě proto mi to vyhovovalo, že kluci nahrávali instrumenty a já jsem s tím dělal prostě šílenosti v tom softwaru, no. Hmm. A takhle vlastně jsme procházeli celou tou školou. A, a jak bylo to trvalo celý? A to bylo zrychlen studium bakalářský na dva roky, takže hmm. normálně ze tří se to jako šrinklo do dvou, takže to bylo fakt jako intenzivní, no. Ha. A, kdy, kdy, jsi řekl takový to, nebo, dokážu, nebo nedokážu úplně, ale nebyl jsi úplně teda úplně jako i v, v, topu, když jsi tam přijel a říkal si ty vole, říkal si, třeba, jsem to kurva udělal, nebo tak. Ale jo, tam, furt, uh, no jasně, tak jako to já jsem neměl vůbec tušení, že se to povede, že jo. A mě... nějaký peníze vůbec? Jakože nějakých, nevím. Nějaký tisíce, aspoň. <laughs> co ty vole? Hele, ne. Já, jediné, co jsem dělal, tak já jsem vlastně pomáhal produkovat nějakou hudbu pro slovenskou zpěvačku Kristýnu. Hmm. A tak to, za to prostě jsem tam nějaký bagety v Sainsbury's prostě. A, a měl jsem ušetřen nějaký peníze s tím, že, jako to, co bylo strašně důležité je, že když víš, že když jako naši si asi o mě mysleli, že jsem se úplně zbláznil tím, jak jsem odešel z té strojárny, tak ale, já jsem tam cítil ten support, že prostě když se hmm. všechno totálně podělá, tak já prostě můžu napsat domů a říct, hele, jako dělám to, co můžu, ale prostě jako nemůžu zaplatit teď nájem, tak jsem měl aspoň pocit, že když se tohle stane, tak prostě oni mi pomůžou. A to je strašně jako důležitý a hmm. jako do dneska jsem za to vděčný. Na druhou stranu vím, že jen to, že to máš v hlavě, že tohle musíš udělat, ten krok, prostě, tak ti to nutí ho prostě neudělat. To jako. jo, ne. Takže to, ale jako naši mi pomáhali a v tomhle to bylo jako fakt, fakt výborné. No. Hmm. no. a tím pádem, teda měl jsi tam, jo, ok, měl jsem tam nějakou podporu, ale nechtěl jsi se stejně udělat, takže když se to překlopilo, takže po jak dlouhé době třeba, že víš, teď je to jako obtížný a teďka, nech, nebo nechce se mi tady být, necítím se úplně dobře, nebo rovnou jsi říkal, ty vole, vlastně je to tady docela zajímavý, Víš, no. jako, zajímá mě ta trajektorie, kdy to bylo fakt, že jsi říkal, ty vole, nevím, až po to, že ty vole, možná to půjde. Víš, já jako si... probíhalo to nějak? Ale já si nemyslím, že vyloženě tam byla trajektorie, jakože nevím ve smyslu, že to byla špatná volba. Já si myslím, že od... Nebo co, co si jako pamatuju, tak vždycky jsem věděl, že to bylo správné rozhodnutí, protože hmm. jsem dělal to, co mě bavilo a to bylo to nejzásadnější. To, co bylo horší, bylo, že vlastně jsi v kolektivu, který tě strašně zajímá, ale nemáš jim co říct, protože neumíš tu řeč prostě. Hmm. <laughs> Takže vlastně já jsem měl ještě o to větší pressure na to, začít dělat dobré věci, aby jakože ta hudba tak nějak jako prolomila ty ledy a vždycky oni měli důvod se s tebou začít bavit a dát ten jako extra effort za to aby jako pochopili, co jim třeba chceš vůbec říct, když jako jo. mluvíš jak mistr Joda prostě. Takže jsi byl smotivovaný se jim jako nějak ukázat, no jasný, že jsi jako Ježišmarja, no. A to bylo úplně jako to bylo hodně, no právě, že ta motivace se furt vlastně stupňovala, že když už jako uděláš ten první krok, pak tam odjedeš, tak začneš mm. se učit ten jazyk, tak ještě víc jako chceš dělat dobrý věci, aby oni věděli, že ten člověk, který přijel od z Ruska, že oni nevěděli, kde Česká republika je prostě, tak jako, že, že nejsi úplně na zdárek, nebo jako, že mm. jsem se tam tak jako neobjevil, takže jsem, já jsem tam fakt jako skládal non to znamená, kdy zhruba jsi si řekl, jo, hele, je to dobrý a zvládnu to a um, trvalo to třeba pár měsíců, nebo... Hele, já si myslím, že taky ten zlom přišel asi po prvním roce, kdy... Až po roce, ty vole, a ten, ten rok byl fakt jako těžký, víš, bylo byl to strašný, bagěti. protože já jsem jako nedokázal vlastně, tím jak jsem neznal tu řeč, dobře, hmm. tak furt to byla škola, takže tam děláš testy prostě, že jako po je, každý ty části musíš projít nějakými jako Timo. testama. A hlavně tam ty testy byly udělan tak, že to je taková jako autoškola, že vyloženě jsi tam měl třeba šest možností a vyloženě byly napsané tak, že ani rodili mluvčí vlastně jim nerozuměl, stejně jako když děláš autoškolu. Mm -hmm. Že ty otázky jsou udělan tak, aby tě zmátly. Bylo, je, že, jo, že tak se ptají na jako na jednoduchou věc, ale jsou napsané tak, rozpoznat. že prostě to. Mm -hmm. No a já jsem sotva jako rozuměl ty otázce na to, že bych jako chápal ty niance prostě, takže já jsem doma šel za tím ředitelem, jsem řekl, já jako, sotva rozumím, co tady po mně chcete, já nemám šanci jako, udělat tak, takovýhle testy. Tak, naštěstí to už bylo ve chvíli, kdy já už jsem tam začal skládat hudbu, která se jim tam líbila, nebo jako jim přišla nějakým způsobem zajímavá. Takže a hlavně tím, jak jako viděli ze mě ten drive a jak jsem fakt v těch studiích byl nonstop, tak viděli, že na to nekašlu, prostě, že fakt si. Takže si myslím, že v tomhle to mě i docela pomáhalo, že když třeba mm -hmm. jsem ten test neudělal, což jako jsem neudělal skoro nikdy, tak vyloženě jsem tam za nima šel a oni mi jako prošli ty otázky a spíš mi vysvětlovali tu řeč, ne? Jako, že jo, co vlastně, tady jsme co chtěli. Chtělat, no? A pak jako já jsem ten test dělal znovu a znovu a, a nechali mi to prostě jako, jako musel jsem ho splnit ale dali mi tu šanci prostě si tím projít znovu. Proč prostě. mm. protože věděli, že já tomu rozumím, že když pak se se mnou o tom bavili, tak já jsem jako všechno zodpověděl a, a jako tu podstatu té věci jsem vždycky chápal, ale prostě mm. tu řeč jsem nechápal. Mm. Takže, nebo jako jsem ji ještě neuměl dostatečně, abych jako tím prošel. Takže to byl také jako pain, ale po, jako nakonec jsem vždycky všechno splnil. Ro rozpoznal jsi tam nějaký nějakou odlišnost mindsetu nebo celkově v tom, jako... To je to, to mě chytlo asi úplně nejvíc. A vlastně to mě pak dohnalo do LA, protože mě strašně tam bavilo to, jak jsou ty lidi hladoví. A myslím si, že to bylo vlastně takové jako předchůdce toho LA, že jsem hmm. prostě jako. Aspoň v tom kolektivu, ve kterém já jsem byl v Česku do té doby, tak tam všichni právě se snažili jako jejich životní gól byl projít těma zkouškama a pak prostě čilovat a být v pohodě a, hmm. a moc toho neřešit. No a tam vyloženě ty lidi, a bylo to možná taky tím, že to byla vyloženě škola zaměřená na tu hudbu a už tam byli lidi, kteří se starali o tu hudbu nebo byli nějakým způsobem na to zaměřený, tak Najednou kolem mě byli lidi, kteří měli rádi to, co dělali a to bylo úplně, to je strašná změna a hlavně máš tam mnohem víc možností, protože v Londýně tam máš jako velký koncerty a, hmm. a spoustu zajímavých jako interpretů, takže najednou ty možnosti se otevřely úplně jako mnohonásobně než to, co bylo tady možné v Česku. No a to právě byl taky jako předchůdce k tomu, že já jsem si pak řekl, tyjo proč vlastně být v kolektivu lidí nebo mezi lidma, který vlastně nebaví to, co dělají a pak už jako si začneš jako stavět takové ty tvý jako checklisty, hmm. co jakoby si chtěl v tom životě dělat. Že prostě já jsem to nevěděl, ale postupně na to, jak přicházíš. A jedna z věcí je, že já prostě chci být mezi lidmi, kteří chtějí být v něčem fakt jako nejlepší a hlavně baví to, co dělají, protože je strašně vysilující být mezi lidmi, který prostě nebaví život nebo nebaví hmm. to, co dělají. A to pak jako tě stáhne taky. Hmm. No to jo, no, ale kde takovýhle lidi najdeš? Ty jsi tam asi nějak, byli to IT kluci, se kterýma zbydlel, taky byli no jako jsem... na hypovaní. No proč, jako to byla výběrová škola, takže velmi pravděpodobně, že ty lidi, kteří tam šli a museli udělat nějaký effort k tomu, aby tam dostali, tak, tak aspoň je pravděpodobně zajímá ten topic, víš co, hmm. takže když prostě já nevím, Tě zajímá počítačová grafika, tak jdeš někam, kde vyloženě je těžký se dostat a, a jsou tam lidi, kteří řeší počítačovou grafiku a máš velkou pravděpodobnost, že tam budou lidi, kteří bude bavit to samé, co tebe. A tudíž najednou hmm. se to otočí. Když to, když si na základní škole, tak oni tam prostě, nebo ten systém, jakým funguje školství dneska, je, že seberou lidi z nějaký oblasti města na dvoje hmm. do jedné třídy a, a jednoho baví něco, druhýho něco a vlastně je to takový jako divný mix lidí, který vlastně, jako někdy to může sednout úplně skvěle, třeba moje žena, tak tam mě úplně milovala základku, všichni se tam sedli, bylo to úžasné, já jsem měl ten pravý opak takže právě trošku je pochybnuju Ten ten koncept školství jako takovýho, že proč by měla být třída i od základky, jako složená z totálně random dětí, který vlastně hmm. pochází ze všech jako možných směrů, a teď myslím směrů jakože zálibových směrů, jo. A já jsem, že když ti je šest, tak asi nevíš, co chceš v životě dělat, což je úplně jasný. Ale jako třeba už rodič tak nějak tuší, že prostě hmm. tebe zajímá prostě, já nevím, tancování a tebe zajímá víc malování. A... Takže jako už to můžeš nějakým způsobem aspoň směřovat prostě. To máš akorát ty kroužky, ne? Tady na tohle, nebo za mě byly akorát nějaké kroužky a to bylo vždycky takový, že tam se fakt jako nic... No, jasně, no. Já Nebo jsem chodil, takový, jasně. Jakdy, někdy to bylo fakt zajímavý, že fakt, že já taky jsem si, když si vybíral kroužky, a hmm. to je to. Ale bylo to takový úplně vedlejší, víš, no, jakože, a přitom to bylo to nejzajímavější z té školy. Ale vlastně se to vůbec neřešilo a jenom jako, že no, tak jsem přijď a, a část toho se něco dělalo jako k tomu tématu, ale pak byla nějaká třeba volná zábava. No, Ale já jsem, já jsem chodil na modeláře a to jsme tam vyráběli letadla a zase já jsem, jako já miluju letadla, já jsem měl i pilotě jak na Větroně, ale vlastně dopadlo to tak, že tam mě zase jako nutili dělat nějaký věci, co tam dělal každý nějaký podle té šablonky, ty házedla hmm. prostě. No a dopadlo to tak, že já jsem si tam vyráběl nože z balzy prostě, protože já jsem nechtěl dělat zase něco, co ti tam jako jakhle daje a tohle uděláš prostě. Aha, Takže aha. Já jsem to zase sabotoval, no, a i když jako modelařina je skvělá prostě a teď mě vlastně baví, ale zase jen to, co jako já bych si chtěl sám udělat, ne, hmm. jakože ti tady dá jako tady postav tohle letadlo, protože prostě já chci, abys to postavil. Dnes se nesrali ti ty autority, nebo tak? Nebo počkej, autority, možná, možná měl vůbec respekt k těm lidem, co ti říkali ty věci, nebo to třeba rychle ztratil a pak si to přestal dělat? Víš, a... nebo co byl ten důvod, že, že jsi nestavil toho větroně, ale šel si prostě dělat něco jako by svýho? Že bylo to jako natruc, nebo protože ten člověk ti byl nesympatický, nebo víš? A to bylo asi jako jindy, nebo jako že různě. Já třeba si myslím, že jako mám respekt autoritám, ale vyloženě k autoritám, který jsou jako, česky, česky se to řekne, Jakože mají důvod být autorita, že ti fakt jako mají hmm. co předat a, a hlavně mají za sebou něco, co jako ty sám chceš umět. A to hmm. já vidím jako autoritu, takže já kdyby prostě tady byl Elon Musk, tak já ho budu brát jako autoritu, protože je spoustu věcí, co já by se od něj chtěl naučit hmm. a, a, a mi fakt jako přijde mi zajímavý, aspoň nějaký části jako stylu jeho uvažování, tak mi to přijde fakt zajímavý. Ale když mi přijde sem někdo, kdo prostě učí 50 let na nějaké škole a, a řekne, Takhle se to dělá. Tak já mu hmm. řeknu. Hei, to okay, je to z... A co když ne? To se jako. Field, je, je asi vlastně největší problém. Že si vlastně říká, že ty vole, tak teďka. Uh... Budoucí generace vychovávají vlastně lidi, kteří faili v tom, co učí, jo? Velmi, ne vždycky, ale velmi ne vždycky. často, ano. Velmi, jasně spoustu učitelů je i profesorů, kteří se který vlastně nechytli v tom segmentu, tak šli učit a získali na té univerzitě, nebo na té střední, nebo na tom prostě ten status a tam pak jakoby honili to, že vlastně neuspěli. Ale podle mě to v nich nějak jakoby je, víš co? Hle, jako já úplně přesně něco myslíš, na druhou stranu já to tak úplně nemůžu říct, že to tak je, znám učitele, kteří to dělají, protože si myslím, že je důležité předat to, co se oni naučili jako nový generaci, A, ale já si myslím, že za tohle může trošku jako Česko jako takový jako stát, protože výplaty, který má tady učitel, hmm. tak jako člověk, který za život fakt něco dokázal, tak buď ne, už peníze nepotřebuje a tudíž jako si založí vlastní školu nebo bude učit svý vlastní děti a nemá důvod se jako nějak handlovat mm. s českým systémem, prostě který mu bude diktovat, co ty děti má učit a potom jediný kdo bude učit, je vyložený, kdo potřebuje nějakou minimální výplatu a to většinou pak nejsou lidi, kteří jsou v té branži úspěšní Takže mm. to já to fakt jako nedávám za vinu, tím učitelům, nebo vlastně jako lidem jako takovým, ale to je prostě fakt blbě nastavený systém, podle mě, který je tady už jako desítky let prostě. Hmm, hmm. No, uh, pojďme zpátky k tomu, ještě jsi v Oxfordu, teďka druhý rok, už trochu umíš anglicky, dodělal uh, jsi teda úspěšně tu školu a mezi tím už dělal jsi nějaký DJing tam, nebo vůbec? Jo? Hele, jenom, jenom pár akcí jsem tam hrál, ale já už jsem vlastně cítil, že produkování té hudby je pro mě mnohem zajímavější, než jako performovat před lidma a hlavně já jsem dost jako zásadní introvert, takže mm -hmm. já vždycky jsem měl takový ty stage frights, že vlastně jsem byl úplně vynervený z toho, jak si vlastně před ty lidi stoupnou. A to, takže spíš mě začalo bavit produkování té hudby a přišlo mi to mnohem vlastně zajímavější, nebo aspoň jako já jsem se tam víc našel a právě ke konci toho druhého roku, tak uh, jsem začal dělat právě už takový jako ten mix mezi dubstepem a uh, elektronickou hudbu, která začala znít jako ta trailerová hudba, aniž bych já tak nějak o tom sám věděl. No a, a to vlastně pak nasměrovalo už celý ten můj budoucí směr, no. Mm. Hm. A kdy došlo k tomu, že založil to, to svoje studio? Myslím nějak ke konci toho druhého roku. no. A že už tam to proběhlo a založil to teda v Anglii? A z založil. Ne, udělal jsem pak český SROčko, hmm. ale a vyloženě to bylo proto. Protože já jsem pak ke konci toho druhého roku dostal nabídku dělat vlastně trailer do Battlefieldu. A... A jak se k tomu dostaneš? No, <laughs> dobrá story, no. Udělali jsme s kamarádem Demoril na Ironmana. Ale vlastně... jo, to tady někde mám, no. díval jsem se na něho a tak. Takže tam oni si toho jakoby všimli. A Demoril, prosím tě, to znamená, že ty jsi, dělal, ty jsi dělal, tu hudbu a dělal jsi ten... Uh... Ale Demoril znamená, že každý jako artist, který třeba... Uh, já jsem to právě dělal s kamarádem, který dělal vizuální efekty na Ironmana uh, trojku. A... a tady mám jak se jmenuje Pavel Kacerla. No, a, no. a, a tak vlastně on si chtěl z těch záběrů, který, na kterých on jako pracoval, on tam dělal nějaký lighting na těch záběrech. Tak vlastně z těch záběrů si jako složíš to portfolio. Jakože když děláš webovky, tak si složíš jako no, portfolio ano. ze svých webovek. Akorát on to chtěl mít jako hezký, že když to pak bude posílat dalším studiím, tak prostě si z toho udělal takový videjko mm -hmm. a chtěl k tomu udělat hudbu a sound design a právě ten Iron Man, jak se to tam na ně všechno skládalo, tak to bylo, že vybízí mm -hmm. k tomu, že tomu uděláš ty jako zvuky a to. No a to byl přesně ten můj styl, takže on mě kontaktoval a, a já jsem mu k tomu udělal hudbu i ten sound design a všechny tyhle věci a dali jsme to právě na YouTube a to video vlastně ten jeho reel. No a to právě viděli v Los Angeles a, a se mi. Protože si mm mysleli, -hmm. asi, myslili, myslili, asi myslili, že to bylo jako oficiální nějaký showcase Ironmana toho filmu. Prostě, protože jsme to udělali fakt jako docela dobře. Mm -hmm. A, no a tak mě jako napsal Charles Deanen z LA, který on má firmu Source Sound a ty dělají vlastně většinu těchhle těch jako největších trailerů k, mm -hmm. k filmům, k hram. No tak a on si myslel, že jsem nějaký profesionál asi nebo nevím, tak mi prostě napsal na LinkedInu jestli bych jsem nechtěl udělat jestli bych se nechtěl zavolat a ne, že má projekt na Battlefield takže to mm. a právě pak jsem založil tu firmu, protože pak přišel Battlefield, Call of Duty a najednou se ozval a Blizzard a začali Overwatch, Starcraft a mm. teda, teda a teda. Ty, ty děláš teda tu hudbu a tady v tom sdělali nějaký zvukový jakože efekty no, nebo no. to bylo jenom No, ten demo reel, tam jsem dělal kompletní jako zvuk, voda do mm -hmm. všechno, co tam jako slyšíš. Fart. A pak... Ty dobrý. A, vlastně... Jsi to tak zabralo, jenom pro... Moc no, ne, to je pár a... dní. Pár dní? No, <laughs> třeba nevím, 30 hodin, 20 hodin. Tak záleží, no. Záleží, co všechno tam potřebuješ dělat. Ale tak jako, prostě kolik máš času, když ti řekneš, že na to máš rok, tak to budeš dělat rok. Když ti řekneš, že hmm. na to máš den, tak to budeš dělat den. No. A pak je už jako na tobě, jakým způsobem, jako kolik tomu dáš ti péče. No. Pak hmm. právě město, já jsem docela jako rychlej v tomhle a město vyplatilo, když jsem pak dělal ty velký trailery, tak tam fakt jsou jako hodně krátký deadliney, že, bylo, že jen ti řeknou, večera chceme preview. Hmm. Takže to bylo právě v tomhle dobrý. No. Takže tam má prostě teda 2016, Epic Music Productions mm -hmm. je tak, a trailery pro hry a filmy, a to ještě funguje a děláš to ještě? Hele, funguje to, a já už to moc nedělám, ale snažím se a fakt jako výjimečně, když přijde třeba nějaká zakázka a chtějí, aby jsem to dělal já, tak spíš se snažím to přepinknout tady klukům z Česka, který teď jako začínají s tím. Mm -hmm. A to tak právě proto ještě je to tak jako funkční, ale spíš už, spíš už moc ne, no. V tom stejným, no 2016-2017, teďka když popíšeš Beat Saber, jak se protože já vím, že jste o tom mluvil, ale zkus to nějak v rychlosti jakoby říct, jak se dostal k Beat Saberu, protože ty jsi, to už začínalo VR, nějak začínalo, velmi jako začínalo, to ještě se ani úplně nevědělo, že by to měl být nějaký, protože jo, VR už tady je jako x let, desítek let, nějaký pokusy o VR, tak VR se začalo vracet a teďka ty jsi všiml, to bylo to story, že ty jsi byl v Americe, já jsem, a jak, proč jsem tam jako, vlastně přijel. <laughs> to jsme přeskočili. Ale tak jako to právě bylo to, že jak jsem byl v Anglii, tak jsem pak přijel zpátky do Prahy. Tady jsem už dělal na těch trailerech pro jo. všechny možné věci. A říkal jsem si, že vlastně už tam to na mě jako doběhlo, že vlastně Praha je skvělá, že jako Česko celkově, jako že se tu máme fakt skvěle. Ale chybělo mi to ty lidi s tím jako drivem hmm. a úplně jsem cítil, že mi to tak jako tady vysává trošku. No, a já jsem věděl, že jestli chci dělat fakt seriózně ty trailery, tak uh, entertainment industrie Los Angeles. Prostě. Mm -hmm. Takže nemá smysl být v Praze, když chceš dělat jako entertainment a tudíž jediná cesta je Los Angeles. No a no. Přesně, tak jsem se tam poslal stejně jako do Anglie, uh, jakože zase jsem si na sebe ušel, byč. vlastně neměl jsem tam žádnou nabídku, nic, prostě jsem tam jel, ale už jako s tím, že jsem věděl, že dívám na nějakých trailerech, tak jsem doufal, že když tam přijedu, jo. prostě tak ty lidi uvidí, že tu myslím třeba vážně a začnou mi dávat víc projektů a mm -hmm. takhle co stá se přesný opak, protože oni se vyděsili, že ten kluk jako z Ruska zase, který ho mě měli, prostě, že, že najednou jim jako vedle baráku, že to fakt asi myslí vážně, takže já jsem tam přijel, obrovský výdej prostě, protože když si tam pronajmeš byt, tak máš prázdný byt, všechno se tam musíš koupit, musíš dát čtyři měsíce třeba jako cizinec, čtyři až pět měsíců jako down payment na rent. Hmm. Takže ty musíš jako zaplatit pět nájmů dopředu prostě, což jako pro mě bylo jako šílen. No a najednou jako jsem přijel a ty skoro dva měsíce se nedostal ani projekt prostě. Mm. Úplně jakože fakt totální... A ty jsi to by pra... nenaplánoval, že fakt vždycky jsi prostě hup, Asi vlastně, kdyby skákal, víš, do nějaké... No, hele, ale tak jako když jsi freelancer, když si děláš jako na sebe, mm. tak tyhle věci nenaplánuješ. Jako to, jako z ti neřeknou, hele, tady máme plán na tři roky dopředu, tady máš jako práci. Takhle to Tak jako volají, že je tady projekt a potřebujeme to, abys na tom začal no, dělat. No, ještě, ještě, Ti, zavolají tak jako, že no a musí to být jako večer hotový prostě. Ty vole. Takže jako, že oni tam mají fakt dlouhý ty lead timey, ale že oni strašně jako dlouho čekají na ty jednotlivé segmenty, takže nejdřív musí být třeba. Uh, oni chtěli, abych jsem zremixoval nějakou jako finální tvorbu, protože hmm. věděli, že ten člověk, který dělá třeba soundtrack na World of Warcraft, tak udělá fakt jako totálně jako klasickou orchestrální hudbu a to trvá nějakou dobu, než to prostě udělá a trvá to třeba půl roku, než to udělá. Jo, jo. A pak se musí udělat mix, mastering a pak najednou si řeknou, mm, a vlastně by bylo super, kdyby to měl nějaký jako elektronický element a znělo to trošku jako novodobě. Mm -hmm. No a pak najednou tady Jaroslav Beck, nějaký týpek prostě, který tamhle přijel Jolo do Ameriky, <laughs> tak možná by se jako k nám hodil my vlastně to potřebujeme jako už zejtra mít celý hotový, tak jako ti to na blind pošlo, jestli s tím něco neuděláš. A takhle to jako funguje, takže ty jako nemáš prostě na půl roku dopředu projekty. Hmm. Můžeš mít, ale taky jako většinou nemusíš, protože to přesně, co já jsem dělal, tak proto většinou to je takový, že ti jako pošlou něco, že, že co chtějí, jakoby rychle, nebo vyloženě nějakou jako elektronickou hudbu, kterou jakože upravíš třeba něco, co už existuje, že může udělat nějaký remix, anebo pak, když děláš soundtrack, tak to trvá třeba půl roku, ale vyloženě to jako děláš každý den a už, už to zase funguje jako trošku jinak. No. Takže mm. já vlastně jsem doufal, že tu práci jako dostanu, když tam přijedu, ale jako se to moc nestalo. Až pak jako po těch dvou měsících se to zlomilo a začalo to zase zachodit. Prostě, ale už jako dvakrát tak rychle, protože už jsem s těma lidma chodil na párty a začali mm. jsme se jako víc poznávat. A pak už to začalo jet rychle. No. Pojďme si projít to, jak přijedeš, a teďka zjistíš, no super, tak prostě čtyři, jakože jak jsi našel třeba ten byt dopředu nějak, nebo přijedeš na nějaký místo, nebo, nebo bylo, že něco tam byl a teďka nic? A, Hele, nebo... a to, já jsem tam přijel a nic a byl jsem tam u toho Pavla Kacerleho, který se taky rozhodl tam na YOLO jec prostě a v tomhle my máme jako dost podobný příběh jakože toho začátku, že vlastně on to vidí jako dost podobně jako já, co se týče tý entertainment industry a to. Takže on tam prostě taky chtěl být. A, a tak já jsem u něj spal normálně v kuchyni, jako pod na madraci. A snažil jsem se tam najít nějaký byt, kde by se mohl být, který nebyl tak drahý. A hmm. to, nakonec jsem tam zakempil v Culver City. A to, no, tam jsem zůstal snad ty dva půl roku, nebo něco se To ti bylo 28, nějak tak? Mm -hmm. Myslím, že dva to nějak... a půl roku tam zůstal, takže postupně prostě spal z... no, v jeho jasně. kuchyni nebo kde. No, jasně, no. A... a hlavně, jako já, my jsme, co jsme museli zařídit předtím, tak je víza, a to byl taky důvod, proč jsem zůstal v Praze, myslím, nějak jako tři čtvrti roku, protože to trvalo tři čtvrtě roku vůbec vyřešit víze pro tu Ameriku, abys tam jako že mohl jako oficiálně pracovat, což je jako důležitý, když děláš s velkýma studiama, mm -hmm. tak musíš mít jako oficiálně jako working permit mm -hmm. a my jsme vlastně dostali talentový víza, takže, což je úplně psycho, protože ta moje aplikace měla asi 600 stránek a musí ti hlavně lidi, kteří jsou v té industrii, nějak jako známí, ti musí dát uh, recommendation letters, mm. takže ti musí jako se za tebe zaručit, že mm. tady nějaký jardabek ze Strakonic je prostě lepší než jako většina lidí z Americe, proto ho Amerika musí vzít a dát mu práci. Oni se tak chrání, jo, tady tohle. No, protože jako, jako každý stát musí primárně mm. dát práci svým vlastním lidem, což je pochopitelné, takže když ty tam jako přijedeš jako vykořišťovatel, prostě přesně vetřelec, mm tak uh, oni musí mít důvod, proč ti tam vzít, a ten důvod je, že jim vyděláš prostě peníze, který by jejich vlastně. lidi nevydělali. No a to, o tom jsou celý ty talentový výzvy, že ti prostě musíš prokázat nějaký talent, nějaký jako special ability a mm. právě nejhorší na tom je, že se za tebe musí zaručit ty tvoji bohové ve, ve smyslu, že já jsem pak psal tomu Charlesovi a lidem z Blizzardu a z EA Games, prostě ty mm. music directory a všichni tyhle lidi, který prostě já jsem měl strach vůbec jako oslovit v e-mailu. Mm. A teď jim píšeš, ale můžeš tady do nějakého dopisu napsat, že jsem nejlepší na světě jako v tvorbě hudby, abych se mohl do Ameriky. Mm. Jakože to bylo šílený, no, ale klaplo to naštěstí. A to jsem psal e-maily, že to ještě LinkedIn, ani myslím úplně ne. No, LinkedIn už nějak trochu byl, že? jo, byl, ale tak jako tohle se řešilo po e-mailu. Po e, po e no. No. že jsi si prostě našel přes Google nebo přes. Tak právě já jsem to řešil lidi... s lidmi, se kterými jsem pracoval. Jasně, protože oni bylo, takže oni vyloženě tě musí znát, jo, jo. protože oni pak uh, uh, ten americký government jim volá a ověřuje si, jestli ti fakt ty dali ale. tu referenci. Takže, a jako vám to fakt není prděl, no, dostat hmm. tyhle ty víza. Takže v tomhle to bylo právě proto, já jsem tam mohl být ty dva roky, že jo? protože kdybys kdyby tam měl teď, jakože se rozhodne, že jdu do Ameriky, tak tam můžeš být prostě na estu, a nevím, 90 dní a, hmm. a pak musíš zmizet prostě. A hlavně tam nesmíš pracovat, to jsou normálně turistický víza. Takže já, když vyloženě jsem jo, tam jo. byl s tím, že jsem tam normálně pracoval, tak jako to musel být legálně. No. A to je, není to možná jeden z těch důvodů, proč se tam víš, proč je to tam úplně jiný. Já jsem tam nikdy nebyl, tam pojedu <laughs> příští týden poprvé, ale <laughs> že proč ta země tam, kde je, jo, že ono hodně na to lidi nadává, že já jsem strašně zvědavý, jak to na mě bude působit, protože hmm. spoustu lidí říká, že to je nejhorší země. A... A všichni to falešní. No. Záleží, co hledáš. Uh, hmm. Pro mě je strašně důležitý, v jakém se tam kolektivu protože já když si pamatuju, že když jsem tam přijel poprvé, tak uh, já jsem tam viděl jako spoustu lidí bez domova a vlastně hmm. celý to je taký zvláštní. Vlastně první den, co jsem tam byl, tak prostě jsem šel po ulici, tak jsem koukal, jako co se všude dělaje a hned jsem tam viděl nějakýho týpka, který měl nůž a začal bodat nožem prostě do kapot od auta, mm -hmm, jako mm. asi kupé, what the fuck. Najednou tam začal kroužit vrtulník policejní, že a. úplně jak GTAčku, jako jsem říkal, co to pro boha je, kam jsem, kam jsem tam přijal, prostě. A, ale tak to tam prostě funguje, jakože my tady v Česku jsme v nějaký jako bublině, prostě, mm. kde se máme jako extrémně dobře, je to extrémně bezpečno, máme tu sociální systém, který prostě, ať je jaký chce, tak prostě funguje nějakým způsobem, že když jako umíráš hlady, tak se stát o tobě nějakým způsobem postará v Americe, tam si každému úplně jako jedno. Hmm. Takže prostě můžeš být úplný dement, úplný retard a vlastně žiješ tady docela jako dobrý život. Ale jakože takový ty základní věci, fakt ty základní, mm. že když se ti něco stane a nemáš zdravotní pojištění, tak ti nevy, nevyhodí prostě s infarktem na ulici. V Americe tam, jak nemáš nějaký, speci jak nemáš peníze, tak prostě máš smůlu. Jako. A na tom tam dojelo spoustu rodin, který normálně jako pracují všechno, všechno je správně, ale někdo, nevím, si tam zlomí plotínku a musí být tři měsíce v nemocnici mm. a najednou jim přijde byl na 5 milionů korun nebo deset. Ty vole. A to prostě nemáš, jakože to nemáš prostě mm. a máš mm. už jako deset půjček a, a co? A no. můžeš být jako super slušný občan, všechno platit včas, no být úplně case. to, ale jedna věc se stane a prostě si na ulici, protože přijdeš v barák, mm. musíš to zaplatit, prostě nenecháš tam svého manžela nebo manželku nebo děti umřít prostě. Mm. Tak jako počíš si úplně za, jak já nevím, máš š... myslí, úrok. No, mm. a, a pak najednou zjistíš, že to nedáš. Takže a, a takhle tam jako končí spoustu lidí, no. Hmm, ale tak to zdrav, tam se dá nějaký to zdravotní pojištění, jak se tam získává vůbec, aby se, abys byl jakože jištěnej proti tomuhle? Hele, tak jako zdravotní pojištění tam je, ale stojí nesmysl. Jakože absolutně většina lidí na něj nemá šanci dosáhnout. Fakt. Takže to, že tady platíš jako, já nevím, BZPčku nebo co, jako pár hmm. tisíc měsíčně, když jako jsi jako si živnostník, tak tam jako platíš... 30 tisíc měsíčně prostě, což pro běžného člověka úplně, jako si řekneš, kratšiné, no, jako fakt, ale tak to prostě, no Tak Heyo. právě proto, jako říkám, že my tady žijeme fakt hmm. úplně jako v ráji a mě to trhá srdce pak jako vidět, když jako vidíš v novinách nebo prostě na dnes nebo si přešliš ty komentáře těch lidí, kteří jsou absolutně nevděční za všechno, co no, jako je. Jak Víš co, protože oni nemají srovnání s ničím. No jo? je to tak a právě proto to si je... myslím, že je strašně důležitý, aby jako mladí lidi co nejvíc cestovali. I když hmm. jako vždycky bude něco, proč nemůžeš cestovat, vždycky prostě nemám peníze, nechce se mi, prostě proč ale to jako mě nic v životě neotevřelo oči tak jako cestování. A hlavně cestovat tak, že ty jsi tam sám za sebe a takhle nejlíp poznáš tu zem, jako že ne, že jdeš cestovkou prostě do Chorvatska, ale že ty tam jedeš, i kdyby jsi byl prostě v Airbnbčku, hmm. ale prostě ne hotel, nic takového, jeď tam prostě sám nebo prostě s někým, s kamarádem, ale bydlete buď tam prostě měsíc. A fakt jako poznej, zažijí to, no. Zažij to město mm. prostě a pak najednou poznáš tu mentalitu lidí, bary, všechny tyhle věci mm. a to ti otevře ty oči. Jak tě tam vlastně i čistě ten skill tě tam dostal mezi ty, že tě začali zvát na ty party a tak, nebo co to bylo? <laughs> Ale já, tohle, já jsem strašný introvert, takže tohle pro mě hmm. je jako do dneška problém. Tak alkohol pomohl, ne? Trochu. A, já právě nepiju. No. Půj, <laughs> takže je dobrý já, kombo. Jsem, já, jsem, totálně <laughs> jako... party kombo, introvert, no, co přesně, nepije. Přesně. Ale jako mě pomohlo to, že jako ta hudba no, mě pomohla. Takže právě když jsem pak už začal dělat ty věci, které byly zajímavé, tak ty lidi pak tě začnou zvát, protože jo. třeba chtějí s tebou kolaborovat a takhle. Takže já jsem tam hlavně v LA jsem začal chodit hodně na ty akce a to bylo, to je, v tom jsem se jako našel ve smyslu, že jako mě úplně jako jedno, že tam prostě jako lidi mají fun time, ale to, co pro mě bylo důležité, je, že já jsem tam přišel a tam najednou byli lidi jako celosvětově známí, kteří prostě tam byli jako sami za sebe, ne jako nevím, prostě Adel, ale mm. prostě tam byla jako Adel, jako prostě holka. A, a normálně, to je úplně jako... abstraktní. No, jsi... A no, právě to je jako super, protože ty najednou si úplně, to, jak jsme se bavili tady o těch autoritách, jo, mm. takže ty, když prostě by si udělal tady Adel na ulici, tak najednou autorita nejvyššího no. kalibru. Ale tam najednou se to tak zresetovalo, že Adele byla tak, jak jsme tady teď my. Mm. A vlastně to byl úplně stejný člověk jako já. A pak jsem řekl, tě, vlastně, proč bych s Adele nemohl třeba někde jako pracovat na něčem. Vlastně, mm. proč ne? A to mi jako změnilo zase ten mindset, co pomohlo v tom Beat Saberu. Že vlastně my, když jsme začali, jako jsme dodělávali tu hru, tak já jsem začal startovat ty kolaborace a hned jsem šel za Imagine Dragons. Mm -hmm. Hned jsem řešil Green Day Lady wow. Gaga a takhle, prostě protože jako jsou úplně stejný lidi jako my dva, jako, takže tam není prostě žádný rozdíl, jen s tím, že každý z těchto těch artistů jako je perfekcionalista a chtějí to dělat nejlíp na světě, což mě je jako příjemný, nebo jako, že já hmm. se snažím taky ty věci dělat co nejlíp, jak, jak jdou. No, ale jako jinak tam prostě není, jakože už to ale mi to fakt vyresetovalo, takže tam prostě není žádná bariéra. A když to fakt jako chceš udělat dobře, chceš, aby jako oni z toho profitovali a to by to pomohlo dělat ty věci líp, tak jako proč bys ty lidi neoslovil prostě. Hmm. Takže to, a to pomohlo jako podle mě pak celému tomu být s, s, těma kolaboracema. No tak ještě teda, my jsme zase jako přeskočili předtím, tím, ale to nevadí. <laughs> to znamená, být to by se to líbilo, dělali to nějaký kluci Slováci a ty se s tím prostě long story short přidal. A začal se starat o tu hudební část té hry, což byla asi, řekněme, Sorry. Krom, té vpohodě, krom té technologie, to byla asi ta, to asi ta hlavní část, že jo? Aby tam byly, aby to vlastně. Co ty jsi tam, jak ty jsi se dostal k tomu, že jsi vlastně nakonec byl, nebo jsi co founder, že jo, teď už jsi mimo tu firmu, uh -huh. tak jak tady tohle proběhlo? Jsi hele. Nějak napsal, hele, chlapi, prostě potřebujete mě, protože já jsem dobrý na zvuk. Nebo... <laughs> A, a hele, jako to byla zase hezká story. Já prostě jsem to viděl na Facebooku, jak a, tam byl nějaký jako demo a, toho Beat Saberu. A právě já jsem v té době byl v LA, ale přišlo mi strašně zajímavý Tože to byla první aplikace, kterou jsem viděl, kterou já jsem sám chtěl hrát a chtěl jsem jí hrát jako opakovaně, což mi tak trošku jako potvrdilo, že celá ta platforma jako VR může být něco, co můžeš používat každý den, což jsem předtím neměl, protože předtím to byly vždycky takový ty de nice demo, jo, jo. který jako uvidíš a, a, vlastně to pak počíš kamarádovi a vlastně už to nechceš mít znova. No a ten Beat mi mě v tomhle jako dost otevřel oči, tak právě jsem si říkal jako wow, to je masakr. Tak jsem hned zjišťoval, kdo zatím je. No a zjistil jsem, že to dějí vlastně dva Slováci v Praze a já hmm. jsem říkal jako wow. No, takže jsem si buknul letenku a letěl jsem se lej do Prahy, což bylo zase. A ty jako... jsem napsal nejdřív a oni jakože let's go, pojďme prostě. Ty vole, no já, jsem, ne, já, jsem, já jsem jim prostě Ameriky. napsal, že to, že jako jsem Jardela jako ze strakonice, mm. že to. A právě Honza Elavský tak mě znal, protože on věděl, že dělám hudbu právě do těch trailerů. No a to, tak prostě jsme si domluvili meeting, já jsem přiletěl do Česka a řekl jsem mu, že chci udělat ten soundtrack. A on říká, jako, OK. A to. A pak mi Honza říkal, že to, že mě chtěli oslovit, ale mysleli si, že jsem moc drahý. Jako, nevím, jestli to fakt tak bylo, ale tohle to mi řekl. A což je bizarní teda. Ale na, prostě jsme se k sobě dostali a, a začalo to, no. A právě a, kluci jsou fakt jako úžasný na herní výboje, protože mm. vlastně Honza a Vlado si myslím, že jsou jako, jako skvělý tandem a pracovali na indie hrách jako leta a leta. Jako udělají jich hodně Jsi takový ti techničtí pro DJs, ne? Trošku. Hele, no jako stoprocentně a hlavně Honza konkrétně si myslím, že je fakt jako jeden z nejlepších lidí na vyloženě herní design. Jakože mm. vyloženě tu herní mechaniku, která mm. prostě ti jako chytne. Mm. To si myslím, že není moc lidí jako je on. A to právě v, proto je být tak speciální, že vlastně ta herní mechanika je tak jednoduchá, ale zároveň tak poutavá, vlastně mm. tak zábavná. A to je ten hlavní jako důvod, proč vlastně, nebo aspoň tak já to vidím, že vlastně je to tak strašně jednoduchý, že když jsem to ukázal mý mámě, tak ta hned chápala, o co tam jde prostě. Že sekáš kostičky hmm, do rytmu hudby a, a hmm. to je celý jako. Ale je to strašně jednoduchý to hrát, ale strašně těžký to vymástrovat. A to je ten, to je hlavní jako důvod, proč je to tak jako oblíben mezi všema typama lidí, že vyloženě ty prohráči, tak ty, jako ty nezajímají hry, které jsou jednoduché, ale vyloženě jako, že nejlepší 4% hráčů na světě dokáže projít jako expert plus levelem. A to fakt jako musíš se hýbat jako superman. Na to, díval, vlastně, no. to je úplně crazy. Jako ta, ta mě to trochu připomíná, že jo, je to podobný jako Guitar Hero trošičku, ale vlastně dost jiný. Ale je to taky takový, že vlastně si můžeš prožít tu hudbu a zapojit do toho i ten pohyb, mně to přijde úplně jako geniální věc, víš, jako celkově strašně dobrá věc a taky si myslím, že ta hra bude furt hrozně nabývat na hodnotě prostě. No to je jako, myslím víš, si, že, že ta to... valuace dneska by byla výš než cokoliv. Ale Apple. ona, ona ta valuace podle mě ještě strašně poroste, protože Pročitě. jestli se to výjárko podaří Pročitě. dostat, a jakože podaří, protože jo, Apple do toho začne hrnout, takže ono to všechno poroste současně a ty vole, ta hra bude prostě ještě... No jasně, no, tak teď už to má Facebook, no, ale myslím si, že... No, jako, tak má, tak on vás, on vás koupil za nějaký, já jsem se dělal 50 až 100 milionů dolarů. <laughs> Nevím, jestli to je nějaká částka, ty to snad ještě do teďka, nebo už to můžeš Ne to říct? nesmíme, jsme, to, to nesmíme říct? říkat, ale je to mnohem víc. Je to mnohem víc? Se... Wow. No, tak ale to, to jsem jako oficiálně neřekl, ani nic takového nesmím Aha. říkat, nebo to třeba je to, to pravděpodobné. Nevím. <laughs> no a jak dlouho probíhal ten vývoj vůbec? Nebo víš, od té doby, co vy jste začali a koup, to nebylo dlouhý, když to byla docela chvíle, ne? To, to byla snad nejrychlejší akvizice tady. To jako Kolik co bylo, dva roky? Tři nyní, roky? Roka půl ani ne. Roka půl? No asi. A to právě, ne. jako tak, ale ten development sám o sobě trval nějakou dobu. A myslím si, že já jsem se ke klukům připojil, myslím, v roce 2017, a oni už na tom dělají třeba dva roky ještě předtím. Hmm. A, takže tak ono to nebylo zase jako tak krátce, ale vyloženě od doby, kdy my jsme založili firmu a řekli jsme si, OK, tak, tak to teda prostě vydáme. Tak od té doby to bylo 1. května 2018 a my jsme to prodali, myslím, v listopadu 2019. Puh, takže. To je prvn... to je hodně rychlý, teda. No, ale jako ne. My jsme to nedělali proto, aby jsme to jako prodali, aby jsme si prošli do akvizicí. no, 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 řekni to, ten důvod, proč, nebo a ještě popíš. Když jsi tam přišel, tak jsi udělal ten soundtrack. To je takový ten drum and bass soundtrack, ten první úplně? Jo, uh, no, to je taková jako elektronická hudba, já vůbec nevím, co to je za styl, ale uh, no to je nějaký 170 BPM plus, ne? Takový jako hodně. No, rychlý. jak co? Jako jsou tam různé hmm. songy, právě to je takový mix. Jasne. A já jsem vlastně. Tak já jsem zodpovídal jako za kompletně za celou hudbu té hry, takže já jsem do toho dělal i jako sound efekty. Hmm. a Právě jsem jako začal zjišťovat, že mě docela baví uh, takový ten jako entrepreneur úhel, uh, prostě, jo, jako, že, jo. že to není jen vlastně o té hudbě, ale mm -hmm. pro mě ten Beat byl tak strašně důležitý a tak speciální, že vlastně uh, mně by bylo hrozně líto, kdyby jsme z toho fakt jako nevytěžili úplně maximum a právě proto já jsem začal tlačit hodně na kluky, aby jako jsme to začali pušovat a aby jsme fakt dělali ty největší kolaborace, protože oni, když dělali na tom developmentu té hry jako takový, tak já jsem začal vydávat ty hudební balíčky právě, aby tu tu hru furt jako drželo v nějakém jako spotlightu a furt jako se o ní mluvilo. Mm -hmm. Takže a snažil jsem se prostě to dostávat jako do nejlepších kolaborací a pak to bylo u Jimmy Felona a všech jako takhle A od lidi... se všechno jako zastou... za... ne, to, zasloužil? No určitě jsem se z za... toho to nezasloužil jako sám, ale vyloženě si myslím, že tím, jak vlastně jsme nastartovali ten hype kolem toho, a tak ty lidi si sami začali jako ozývat. No a jak jste ho nastartovali teda? <laughs> to je billion dollar question. <laughs> hmm. Hele, tak něco se vám povedlo hitnout, nebo jako vymyslel jsi něco, osvítilo tě večer? <laughs> ale tohle, na to právě neexistuje vůbec jednoduchá odpověď, bohužel, protože to je každý jako aspekt toho biznesu vede k té celkový jako věci. Že když najednou my jsme, když já jsem viděl, že první video, který jsme pak jako vydali, když už, když už se udělala ta hudba, tak to Honza mm. pak dal na Twitter, to se rozlítlo, bylo to jako obrovský virální. A já jsem věděl, že ty jo, teď musíme máknout, protože nejhorší, co si může stát, je, že tí, jako, se staneš virálním, nebo prostě ten tvůj content, a ty to nevyužiješ prostě. A hmm. kluci prostě říkali, ty, to ještě není hotový, tak jako, co, co teď budeme dělat, takže jsme to pushovali, se to vydalo v Early Accessu. I když ta hra není hotová, tak to vydáš prostě s tím, že všichni ví, že je to pořád furt jako v developmentu, už si to můžeš koupit, ale prostě, že se to bude furt jako dodělávat, hmm. ta hra. Takže my jsme vlastně využili ten hype, najednou všichni se to jako začali stahávat a já jsem držel ten hype těma kolaboracema a furt jako mm -hmm. vždycky tam byl větší, artista větší a hlavně jsme to dělali tak, že já jsem vyloženě chtěl, aby ty hudebníci, se kterými spolupracujeme, aby to sami promovali na svých sociálních sítích. Což je jako, že to není tak, jako že jsme licencovali hudbu od Billie Eilish. Já vyloženě jsem chtěl, já jsem se spojil jako s týmem Billie Eilish a řekli jsme, jestli chceš být v Beat Saberu, tak pojďme to udělat, ale ty to budeš prostě promovat na svých uh -huh. sociálních sítích. No a najednou, když byli Eilish ti začne tweetovat o Beat Saberu, Imagine Dragons a všichni ty lety, hmm. tak najednou to začne tvořit celý, celý ten brand jako takový a pak najednou se ti ozve Jimmy Fallon, hmm. co? Takže to je prostě souběh mnoha, mnoha dílů a, a to je prostě práce celého týmu, jakože jsme měli marketingový tým a pak už nám pomáhala i meta a všichni, jakože. takže to už pak prostě se nabalovalo. No. A ještě zpátky, ty jsi vybral tu roli CEO prostě přirozeně, že hele, tak tady Jarda, on teda dělá hudbu, ale zároveň by mohl vést celou jakoby, tu firmu. Hele, ach, tohle bylo těžké, protože my jsme jako CEO byli všichni, jako všichni tři, že prostě my jsme i tu firmu nastavili tak, že každý měl stejný díl, vlastně jsme měli 33% každý. No to jo, vést to může vždycky jenom jeden. A to právě, já si myslím, že kluci byste souhlasili, a, hmm. ale já jsem to jako pušoval určitě nejvíc. Nebo jako myslím si, že já jsem byl takový ten uh, to the moon člověk, jakože jsem hmm. to prostě chtěl mít na ISS stanici prostě ve vesmíru a všechny takové věci. Ale uh, já si myslím, že v tom, v tom seskupení, ve kterém my jsme byli, tak tam fakt jako to bylo tak jako unikátní seskupení, kde tam fakt fungovalo nejvíc to, že každý tam byl jako stejně zodpovědný za všechny ty věci. Takže my jsme to právě pak udělali tak, že jsme se rozhodli, jak vlastně, že CEO není vůbec nikdo a že všichni jsme jako CEO. A já jsem se pak vyloženě začal uh, fokusovat na ty hudební kolaborace. I když já jsem pak, když, když jsme byli koupen metou, tak ze mě udělali jako head of the studio, hmm. ale pořád jako si to byl nějaký titul a vlastně jako každý v tom týmu měl vlastně stejný slovo. Jakože tam že jsme se snažili jako odprostit od nějakého ega a těchhle těch jako protože v tom týmu, ve kterém jsme tenkrát byli, to vůbec jako nedávalo smysl, a vlastně to bylo super, jako skvělá, skvělá, experience. Mm -hmm. A ty kolaborace, ty se ti podařilo získávat až potom, co vás nějak by napumpovala by meta penězma ne, ne, ne. Nebo? to bylo úplně, to bylo na začátku, právě. Úplně no. a jak se ti to prostě podařilo tady toho? <laughs> A ne, to, se zase všechno, to se všechno spojí dohromady, protože jak jsem byl v Felé, tak už jsem tam znal právě lidi z těch trailerů. Mm. A hlavně tím, jak my jsme byli virální hned od začátku, mm. tak vlastně je. Myslím si, že to nadchlo spoustu lidí, že vyloženě v tom VR, jako otevřeš úplně novou platformu a uděláš tam něco, co je cool, tak ty lidi to chtějí být součástí. Mm. Pak jde jen to kontaktovat ty správné lidi a vlastně jim říct celé jako můžeš dělat v hudbě milion věcí, jezdit na milion festivalů, ale pojďme prostě dostat Imagine Dragons do virtuální reality a pojďme to udělat nejlíp na světě. No a najednou Imagine Dragons jako klepou na dveře, tak pojďme do virtuální reality prostě. A takhle najednou tohle to řekneš jako všem a všichni chtějí. Stejně tak jako Billie Eilish. Prostě Billie Eilish byla všude, ale nebyla ve virtuální realitě. A najednou chtěla svůj vlastní jako vizuál, jako environment hmm. ve virtuální realitě a chtěla svůj jako custom music pack. No a vloženě ona pracovala i na tom vizuálu, jak ten music pack a když vypadá. Hmm. Takže takhle jako se to dělá. Ty vole, to je krutý. A oni byli natření do toho VRka, že wow, teď je tady něco novýho ne, prostě. Se. Protože ono fakt jako On, on to není bullshit, ono fakt, když si v tom VR a posloucháš hmm. tu hudbu a máš ten, tu estetiku toho hmm. daného artisty, tak ono fakt to na tebe jako působí, jakože je to mnohem intenzivnější, než když si jako dáš hmm. pecky do uší a posloucháš tu hudbu. Takže právě v tom to byl jako ten můj pitch, tím jako artistům, protože já jsem sám artist nebo prostě skládám hudbu a já, když jsem tam hrál tu svoji hudbu ve VR, tak tím, jak jsem tam zavřený v tom headsetu, tak vlastně ty se můžeš soustředit na tu jednu věc, takže není tam nic, žádná další věc, která ti jako rozrušuje z toho. Mm. A najednou je to všude kolem tebe a máš jako tu jako immersion, takže fakt jako z toho máš velký zážitek. A právě pro ty fanoušky, Billy Eilish nebo jako všech artistů, tohle je úplně nový způsob, jak oni můžou jako zažít tu hudbu toho svého oblíbeného artisty. Takže právě a to, je, to chce každý, že jo. Jako, tvůj úkol jako hudebníka je přiblížit se svým fanouškům nebo vlastně hmm. předat to, co jako děláš ty tím svým tomu svým audience jako v té nejčistší podobě nebo prostě v té nejintenzivnější podobě a cokoliv tě k tomu víc jako přiblíží, tak to chceš samozřejmě využít a to přesně to, co jsme dělali my, nebo to, co jako více hmm. byl pořád je, tak to je přesně cesta k tomuhle. Je to přijde strašně zábavný, proč to vlastně nebo takový to, že ok, tak proběhla tam ta akvizice, to byla i od tebe nějaký, jakože tvůj nápad, že hele, tak jakoby nechcete nás, nechcete nás koupit a oni teda, že jako nakonec, jo. <laughs> Ale pak jsi tam ještě, vlastně až, kolik to je, čtyři roky jsi tam ještě byl? Tři po a kousek, kousek, no. Jo, tři a kousek. Dalo ti to něco, tady to, že potkal se s nějakýma chytrýma lidma, nebo... Jo. zkušenosti a byla to jakoby zajímavý jízda, hodně zpracoval, nebo už? A právě jako to, hele, pracoval jsem hodně, protože my vlastně tím, jak jsme celý tým, my jsme nechtěli přelokovat do Ameriky, právě mm. chtěli jsme zůstat tady a tím, že vlastně i ta vzdálenost a ten časový posun nám trošku hrál do karet, aby nám do toho metamoc to nekecala, mm. ale furt to znamenalo, že vlastně přes den já budu řešit studio, a v pět se zbudí Amerika a mě začíná druhá směna prostě, protože oni tam mají ráno a, hmm. a já pak jedu do půlnoci a takhle to bylo Chy, jako jo. roky a roky, takže to byla jedna věc, která byla dost jako vysilující, že vlastně hmm. tam nebyl jako off, i když prostě oni věděli, že my máme ten shift, tak stejně, když jako tam hoří nějaký průser nebo se řeší o nějaká kolaborace, tak prostě musíš být na telefonu a jako neustále k dispozici. Takže to bylo to bylo jako docela vysilující na druhou stranu ty lidi, který, se kterými jsem se setkal, tak to bylo jako skvělý a hlavně ty kontakty, jako Vlastně každý uh, major label nebo každý vlastně muzikant, který je nějakým způsobem známý, tak vlastně k němu mám přístup. A vlastně mm. to si myslím, že tohle bude jako taky do budoucna důležitý s věcma, co chci dělat. Takže mm. uh, určitě určitě mi to dalo spoustu věcí, včetně jako lidí, kteří třeba i v metě pracují, uh, jsou prostě špičky v technologickém oboru. Uh, jako fakt, to bylo určitě hodně přínosné. Jak si třeba představit jako bežný Čech, co tady chodí, víš, co do korporátu v Praze, si tam sednout, versus tady ten vlastně top level v Americe, co, co tam, co bys popsal, jakože? Já si nemyslím, že to je moc jiný. A hmm. Fakt si to nemyslím. A Záleží, co, co ten člověk chce. Já si, já si třeba myslím, že tady jako korporáty, konkrétně v Praze, jako ty velký, tak to je úplně jako jedna jedný vlastně, k tím americkým, v Americe dostáváš jenom větší plat a hmm. je tam větší síto, ale vlastně ve směs děláš jako to samý. I ten korporát jako takový, který mě zase strašně štve a, a vlastně schytnul jsem k němu dost jako averzi po, po mý zkušenosti, tak jako funguje úplně stejným směrem, no. Takže jako, hmm. podle mě korporát jako takový je strašně důležitý, protože korporát ti dokáže dlouhodobě hnát nějaký produkt. A, to je taky jeden z důvodů, proč jsme tu akvizici udělali. Jako, my jsme to neudělali kvůli tomu, aby se z nás stali boháči, ale primárně kvůli tomu, že pro nás bylo fakt jako těžký scalovat, a já jsem měl pocit, že kdybychom to neudělali, tak jako Beat by taky mohl skončit prostě, nebo jakože jo. už bychom s tomu, ne, jakože to bylo tak strašně intenzivní, že jako to nevydržíš na, na jako forever. Takže... Myslíš, že by udělala třeba Meta Copycat nebo něco? A, já, já nevím. <laughs> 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 jako těch Copycatů do dneška je jako spoustu, takže to, ale jako ale bo, bo ta si, že ta strategie je docela efektivní, že prostě buď to se necháš koupit, anebo oni si to vyvinou sami, že jo? Když se podíváš teďka na Instagram, jak vypadá, tak to je TikTok, Twitter už a všechno. No <laughs> to, to jo, má. ale funguje jim to. Jako otázka ale je, jako že kdyby udělali to... To strategie je upřímně prostě extrémně efektivní. No, v rámci softwarového vývoje, že? Ale jako možná jo a taky možná ne, no. Jako, že se jim to třeba povede jednou jako ze sta, pokusů, ale ty jako si neviděl těch 100 pokusů. Prostě ty vidíš že jenom většina těch, který se povede, hmm. ale těch, který se nepovede, oni mají jako, a já teď no nemluvím o metě, jo, ale to je jako celkově, to dělá většina korporátů, že jako vyloženě vytvoří kopie něčeho, co už existuje, ale testují to jen interně nebo na vyložení vybrané hmm. skupině lidí. A pak když zjistí, že vlastně no, to není tak jako úplně OK, tak to normálně Oni mají ty prostředky na to, že celý hmm. projekt, který se vyvíjel třeba dva roky, tak normálně vyhodí do koše a nikomu o tom ani neříct prostě. Hmm. Takže třeba to, co teď uh, <laughs> meta udělala ohledně té Twitter aplikace, jo. tak Já si nemyslím, že to je úplně jako. Myslíš, že to, to bouchne nebo že se jim to, to udrží? Já, Já se myslím. k tomu nechci moc vyjadřovat, ale myslím si, že to asi nevychytali úplně. Hmm. že Je tam spoustu věcí, které... Myslím si, že by to jako mohlo teoreticky fungovat, ale bude to něco jako Clubhouse, jak se začaly dělat jako copycat Clubhouse ve, ve, smyslu, že Clubhouse by vystřelil, najednou všichni začali dělat copycat, včetně Twitteru, že jo? Ty udělali taky ty Twitter Spaces nebo něco jako. no to ještě furt funguje. No to jo, ale jakože tak ten, trafik ten traffic prostě to. <laughs> Takže... No, nevím, nevím, myslím si, že to bude. Proč taky... to udělali vůbec jako separátní apku? Já se k tomu vůbec nechci vědět, <laughs> A není to v Evropě kvůli GDPR nebo kvůli něčemu takovému? Nechci se k tomu vůbec vyjadřovat. No, tak... Co si <laughs> můžeš říct, ne? Metoda to je, to je... Tam máš jakože, máš aj, tak ty jsi tam, uh, ty jsi tam teďka před měsícem a týdnem nebo dvěma týdnama jsi tam úplně jakoby zavřel ze sebou, že? No. A dohnalo tě i k tomu, že jsi prostě musel vstávat brzo, musel jsi mega hodně pracovat. A co byly co ty důvody? A hele, spoustu, spoustu důvodů, ale hlavně... To je v češtině, tomu nikdo nerozumí, ty vole. Aby to se To se zdělil. A... Spoustu translatorů bude teď širovaných po Ne, <laughs> ne. A, ale to, a... jako to, co mě k tomu primárně donutilo, bylo to, že mě teď 35 let, nebo... Teď čerstvě 35 a jako mám pocit, že jsem v nejvíc produktivním věku a myslím si, že jeden rok v tomhle věku je stejně hodnotný jako třeba 5 let, až mi bude 60 a tedy. Co se týče aspoň ty tý produktivity, teď jako nemyslím nějaký jako quality of life jo, a tyhle souvlastná. věci. A... 35 až 45 se říká, no. možná i 50, A jakože nevím, ale jako mám pocit, mm. že prostě teď je čas prostě udělat mm. všechny věci, které já jsem jako vždycky chtěl udělat a, proto jako, já jsem tam měl nejlepší místo, jako, že ty peníze, co jsme brali z té akvizice, všechno bylo jako dokonalý vlastně, že nebyl jediný důvod, proč bych měl odejít, ale stejně jako jsem odešel ze strojařiny, když je něco jako moc jistýho, a tak prostě musíš to opustit k tomu, aby mm -hmm. jako, si mohl dál růst. A já jsem měl pocit, že i když jako jsem tam přišel o strašný peníze tím, že jsem odešel jako dřív, tak prostě chci tvořit a chci udělat věci, které jsem chtěl udělat a, a nemohl jsem kvůli tomu, že jsem tam byl. Takže teď je na čase začít zase, vlastně začít úplně jako od nuly a budovat, no. Hmm. No tak řekni mi, co teďka děláš. Co ty nový plechovky, co tady máš, s tím teďka vylez? <laughs> Hele, to je takový fun project uh, a, to tady piju, ty Protože, jako důvod, proč to piju, druhou, že jsem si to... Ještě? ještě ne, já jsem, chci, jak, vole. já jsem jak <laughs> A já jsem si udělal pro sebe, protože jak hodně jsem v Americe, tak vlastně tam je hodně drinků, který nemají žádný cukr. Liquid death třeba. A to je jen voda, ale to je zase no. tak jako boring. Takže právě já jsem si chtěl udělat něco, co vyloženě má i chuť. Mm -hmm. a... a žádný kalorie. A vlastně no, to má 6 kalorií v celý plechovce. 6 kalorií. Takže tam vyloženě mm. to je voda z Alp a jako když si vymačkáš citron do vody, takže to vlastně vlastně nejsladký. Mm -hmm. A mě právě strašně bavila tam ta myšlenka, proč vlastně jako limonáda má být sladká, jakože proč, proč jako všechny limonády jsou vlastně strašně sladký, ne, jakože a to tak, že prostě ve třetince máš 35 gramů cukru, jakože to je úplně absurdní prostě, jako když mm. to je tvoje denní dávka, co můžeš a pak si dáš těstoviny nebo rejži a najednou už jako to vybustuješ dál, no a já právě jsem si říkal, že po Beat Saberu, že si fakt jako slíbím, že už nebudu věci dělat kvůli penězům, což jsem mm -hmm. jako nedělal nikdy ani předtím, ale teď už je to úplně hardcore, že prostě naprosto nemám důvod dělat věci, jako abych jako vydělal peníze. Mm -hmm. Ale chci budovat biznesy, které fakt můžou být jako největší na světě, nebo vyloženě fakt mít nějaký jako impact. A mm -hmm. právě třeba to tak to je fakt jako můj fun project, ale udělal jsem to, protože si myslím, že tady vyloženě není žádná jako dobrá varianta mezi vodou a sladkýma drinkama. Takže my jsme prostě udělali něco, co jsme nazvali jako balance drink, s tím, že vyloženě ty jako balancuješ to, že jako jestli chceš kolu, tak jako cukr samozřejmě není špatný, ale když si ho dáš hodně, tak je blbej prostě, takže mm -hmm. si dej jako kolu, nedej si tři denně, ale jsi jednu a pak si to můžeš něčím jako vybalancovat. A mě ty umělý sladidla, jak to všichni chlastají ty vole, víš, jakože všude a. ti řeknou, že jo, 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 je tady spousta studií a nic neškodí, ty vole, nevěřím tomu, ani ani za hovno. Hele, já, já nejsem, uh, jako asi nechci to nějak jako komentovat, ale určitě, jako je to chemie, no, tak co to očekáš prostě. Jakože si myslím, že ti to nezabije, ale když to budeš pít jako často, tak určitě to bude mít nějaký efekt, no. Hmm. No, to znamená, že to není moc sladký, ale je to prostě zábavnější než obyčejná voda, protože obyčejná voda, ona není moc dobrá. Oh, často. Jako pro jako mě... Není špatná, když je hodně studená, není špatná, Jasně. ale vlastně není úplně moc dobrá. Já, já jsem vyloženě chtěl něco, co jako si otevřu za odměnu, že to máš celý ten jako feel, že prostě si otevřeš mm -hmm. plechovku, on to zasyčí, jako zavoní to mm -hmm. a pak se napiješ a je takový... Ach, víš co? Takže já Ty normálně blínky. piju jako vodu z vodovodu, ale když vyloženě mm -hmm. chci párkrát za den si dát jako drink, tak si chci dát drink, který mě jako v průběhu nezabije prostě, což je, že to není žádný guilty pleasure, že prostě si otevřu něco, co v tom je alpská voda a, a reálné ovoce a je to jen pár kapek, takže to není ani jako sladký vůbec prostě. Mm. A a právě tohle to je fakt něco, co můžu pít já, můžu to dát jako, mm -hmm. jako nebudu to dávat svý devítiměsíční seři, ale prostě když je ti, já nevím, třeba patnáct nebo takhle a vyloženě začínáš řešit, jako co do sebe dostáváš, tak to je přesně jako super, protože tohle můžeš vypít konta a... Ale tak plánuješ nějaký další řady, ne? A tak, že dáš do toho trochu kofeinu nebo něčeho? Ne. Časem? Ne? Jakože, hele, já nevím, jako možná... Cans, energy drink... Ale možná, já nevím. Já v tuhle tu chvíli já jsem si to udělal pro sebe něco pít a tím, Co? jak se to, no dost. tím, jak se to rozlítlo, tak teď právě to šerujem jako s lidma a budeme expandovat. Asi ale ty to. ohlasy nejsou úplně špatný. Já jsem, a já jsem takový... byl úplně šokovaný. Jako já jsem to skvělý. překvapený, ty, to fakt ale, super, taky no. bych nečekal, že to budou mít tak pozitivní ohlasy. Ale já jsem byl připravený na to, že i kdybychom neprodali jedinou plechovku, tak vlastně <laughs> pro mě je to úspěch, protože já mám plnou ledničku, a jsem no, nepil <laughs> ale fakt, jako mě to strašně potěšilo. Šilo, protože já jsem měl z toho trošku strach, že, že tady lidi můžu říct, hele ty vlastně, tak jako já si můžu vymačkat jako citron do vody doma, ale ten point pro mě je ten, že já když <těk> pracuju, tak já nechci jako si něco připravovat, já chci vyložení mm. do ledničky a otevřít si to, mít to ready prostě a mít z toho ten jako celý zážitek a hlavně nechci za do sebe dostávat nic, co mi jako škodí. Mm. No a nějakým způsobem lidi jako tady jsou na to ready a jako, jako strašně to potěšilo, no. A vlastně celý ten tým, který na tom pracuje, tak jako, že to bylo super, no, když jsme viděli tu recepci. Mhm. Mm uh, a v B2B to bude taky, nebo to chceš všechno dělat direct? Jo, taky, tak no. Jo? Takže normálně to jenom. najdeme, jako v Aldu, ve a tak? Hele bude to, myslím, že teď se dělá taky na rohlíku a takhle, Aha. takže jako budeme se to snažit dostat všude, jakože já si myslím, že by bylo fajn, kdyby tohle bylo jako pak v každý ledničce prostě v domácnosti, když jako vyloženě budeš mít chuť i třeba na nějaký, na ten soft drink nebo vyloženě na nějakou tu limonádu, ale když tohle budeš mít po ruce, tak si to vlastně dáš a ušetříš si těch 35 gramů cukru, že jo. Ale hmm. budeš z toho furt mít jako ten kick, jakože protože v tom má v sobě bublinky, mm -hmm. takže... Jo, jako dost, že, třeba, že třeba, když si to dáš k jídlu, třeba moje žena tohle strašně má ráda, že si, že si to dá k večeři a dá si k tomu jako kens a, a máš tu experience, přitom ona by normálně si dala třeba tu kolu, že jo. Jako obzvlášť v zimě prostě, teda v letě. Proto to tady piju, protože to je studený vorko? a teďka ono to udrží, víš co, i ta plechovka udrží tu, tu no, studenost, no, takže v tom je to jako super. Um, mám tady jako miliardu dotazů, <laughs> ale tohle je jeden z těch projektů, ale ty jsi někde říkal nebo někde jsi psal, OK, takže jako, že otočíš list a, a jsi to zmiňoval dneska, že chceš zkusit nějaký jako nový věci, co máš v hlavě delší <laughs> dobu. No. Takže teď přichází ten čas, aby <laughs> se to aspoň něco řekl, mě zajímá, co budeš dělat dál. Co od tebe jako je, můžeme čekat, kde a... Jasně. Ale na konci prázdnin bych jsem chtěl oznámit uh, moji nadaci. Uh, hmm. která bude pomáhat dětem uh, vlastně uh, Začít uh, s hudbou nebo vlastně jako mm -hmm. objevit nějakým způsobem. Takže to budeme oznamovat celý ten koncept a jak to bude fungovat. Tak to je první věc, protože jsem chtěl. On to bude jmenovat giving back, jako bECK. Takže to bude jako takový trošku můj jako vrácení zpátky za ten úspěch, co se jako do této té doby stal a vlastně tam budu dávat uh, nějaký peníze z té akvizice, takže to bude jako dlouhodobý projekt. A potom vlastně, tak to je jako takový, uh, takový projekt, takový mini projekt, ale uh, vlastně ten hlavní, ta hlavní věc, který, kterou by jsem jako chtěl v budoucnu dělat, tak je furt ohledně hudby. A tím, jak vlastně Beat Saber je taky technologie a hudba, tak mě vlastně ten směr docela baví. A tím vlastně, že jsem v poslední době dělal s uh, většinou major labelů a s artistama, tak právě by jsem toho chtěl využít a a jestli si to povede, tak vytvořit technologii, která může fakt v tý music industry udělat uh, nějaký dobro zase a fakt jako pomoc artistům třeba mít úplně nějaký nový revenue stream a mm. já o tom teď jako zatím nechci vás mluvit, vím, uh, protože to znamená... je to úplně na začátku, no, ale no. Uh, jako myslím si, že jestli tohle se povede, tak to bude fakt jako velký, no. mhm. Mm mm -hmm. Jakože to bude určitě celosvětová záležitost. A budeš to někde, budeš to sdílet na svém Twitteru, Instagramu nebo nějaký informace? Hele, až, až to bude, až to bude jako na pořadu dne, tak stoprocentně. Ale jako tři... třeba za za 20 let nebo to bude třeba za půl roku. Hele, až to bude hotový, jak to bude hotový. Ne? No tak jako, aspoň že... máš nějaký rámec, ne? Ať můžeme se těšit na něco. Hele, ne. Právě ne? v tomhle tomu je jako důležitý, Zase já to říkám, já to nedělám kvůli penězům. Já prostě až to bude hotový ve smyslu, že budu vědět, že je to fakt jako dobrý a bude to dobrý jak pro artisty, tak pro jako music industry jako takový, tak se to vydá. Hmm. Což je jako pro mě, jako já nepotřebuji vydělat jako další peníze v tomhle. Jo, jo, jo. A řešíte ten problém, že vlastně jeden z těch tak nedávnej problém je AI a nedávnej, nedávnej problém je Spotify. No a Apple Music a streamovací platformy, že jo? Takže asi tady tohle nějak tak... Boje to všechno v tom, no. Tak? Ty vole. Super, úplně mega zvědavý na no. to. A úplně to se že neřekneš asi nic víc. No, neřeknu. Ale třeba do roka bude něco venku? Budeš dávat no, nějaký ne. sneak peeky nebo něco? Asi ne. Možná. Ale já si myslím, že až bude mít vyloženě jako funkční prototyp, který už bude, a který už bude použitelný vlastně jako muzikantoma, mm. tak určitě. A já právě nechci být tajmuskář, jenom kvůli tomu, abych byl tajmuskář, ale že spíš ne, jako... chci jako pojmout to. Mně se strašně líbí ten styl, kterým třeba jako mask začínal dělat ty věci, že on byl vlastně hodně otevřený, takže, ale když už bude jako co shareovat vyloženě, tak já sám budu chtít, aby to začalo používat co nejvíc lidí a vlastně jako to testovali, protože mm -hmm. pak to je jako nejlepší způsob, že ty uděláš jako spoustu chyb, budeš vypadat jako koko, kokot, mm -hmm. ale takhle nejrychleji ty jako vylepšíš ten produkt, takže mm -hmm. to je taková jako moje strategie, že až bude mít ten prototyp, který já si budu jistý, že funguje, ten základ je prostě dobrý, tak pak to prostě jako pustíme do světa a začneme hasit požáry prostě, který lidi najdou, no. Mm -hmm. Kdo tě inspiruje nejvíc, takhle, když mluvíš o tom Maskovi a tak, tak jsou to lidi jako Mask je evil nebo je, je nebo je polo evil nebo je vlastně good. <laughs> Hele, každý je trochu evil a každý je trochu jako good. Takže já spíš já strašně čtu nebo jsem hodně a, a biografie. A já si vždycky tak ním. jako vytáhnu z mm -hmm. jako různých lidí různé části, které mě nějakým způsobem imponují. A třeba jako konkrétně u toho Maska zrovna jako ať je jaký chce, tak to, co si myslím, jakože je to člověk, z, o kterým se bude mluvit jako za sto let, stoprocentně. Prostě to, co dělá, je jako neuvěřitelný, minimálně co se týče jako space a, a elektrifikace, jako automotiv a takhle. Ale to, co mě na něm fakt baví, je styl, jakým on tvoří. Ve smyslu, hmm. že On vyloženě dělá jakoby rapid prototypes ve smyslu, že on vlastně vytvoří raketu, o které ví, že prostě vyletí do povětří, ale díky tomu, že vyletí do povětří, Protože, jak se jasně. naučí spoustu věcí. Když... Softwarový způsob vývoje. Prostě. No, přesně, jakože mm. rozbít co nejvíc věcí, aby mm. jako se co nejrychleji naučil. Když to třeba nasad, dělá úplně jako opačně, že oni všechno vyřeší na papíře, ale trvá to 10 let a stojí to 600x tolik prostě. Takže na druhou stranu to má taky jako nevýhody, protože asi jako nechat explodovat 100 raket, jako asi není dobrý úplně pro životní prostředí, takže takže jako ono vždycky to má jako něco jo, ale myslím si, že on fakt jako se nebojí těch failures a to je strašně hmm. zajímavý, protože je to fakt se koule. Protože většina lidí má strach z toho, že failne a budou vypadat prostě blbě, jako on, on je na úplném spotlightu On je vlastně teď jako nejbohatší člověk na světě a jako jediná cesta z toho vrcholu je prostě dolů a na něm vidí, že mu je to úplně jako jedno a že prostě fakt a teď jako otázka je, jestli to dělá dobře nebo ne, ale on fakt jako se snaží vyvíjet ty prototypy tak, takovou rychlostí, která je bezprecedentní. To tady ještě nikdy nebyl tak rychlej vývoj hmm. a v několika oblastech jako Space, Automotive prostě teď jako AI, AI začíná hmm. s tím, no X. uvidíme. <laughs> tak tohle, tohle mě třeba jako fascinuje na tom, na jeho hmm. stylu a pak zase je třeba, mě dost jako imponovala biografie Einsteina nebo Jobse a No, jako spoustu, spoustu lidí, který vlastně, uh, nebo Felt Knight z Nike, tak to prostě mm. vždycky jako každý má něco, co mě vlastně je sympatický a co jako já pak používám. Mm -hmm. a proč jsi tady? Protože jsem... Proč rodina? Uh, protože rodina, ale hlavně proč je Beatsaber a my teď plánujeme, že se přesuneme do LA zase. Aha. Takže teď uh, myslím si, že za pár měsíců pojedeme. A už tam jakože zůstaneš? Nebo nevíš ještě prostě? Asi ne, a, ale tak jako my to prostě na to nějak přijdem, co bude dobrý. Tam spíš jde o to, že uh... Jak říkám, Česko je skvělý. A myslím si, že třeba i na výchovu dětí je Česko úplně výborný právě tím, jak je tady bezpečno a jak vlastně tady máš všechno, co potřebuješ. To Česko jde strašně nahoru. Jako úplně raketovým tempem. Jde, jde, I když jde, i když jde, to jde. z médií tak nevypadá, tak jako fakt jako jde. Česko jde nahoru. Prostě šílenou, šílenou rychlostí. Třeba když to porovnáš uh, s Francí a Paříží, to je jako. A třeba i cenu nemovitostí v Paříži, občas jsem teď hodně řešil nemovitosti, tak. Uh, to je, jako tam ani nemá šanci přemýšlet o tom, že jako prostě dvacátník si můžeš vůbec jako dosáhnout na tu nemovitost, i kdyby si vzal jakýkoliv půjčky a mm -hmm. to, jako nemá šanci vůbec. Wow. Když to tady v Praze pořád jako si řekneš OK, tak jako se zadlužím, ale furt máš jako možnost tu nemovitost koupit a přitom ta... Jako si myslím, že Praha už je mnohem dál než třeba Paříž, jako co se týče bezpečnosti infrastruktury, uh, sociálních služeb a těchhlecích věcí. Mm. A bude to mnohem ještě dál. Takže a proto já si třeba ani nemyslím, že tady ty ceny nemovitostí budou klesat. Jakože budou výkyvy, ale prostě nikdy to ne, nepadne, třeba o 50%. Jestli sem nepadne nějaká atomovka, tak jako si nemyslím, mm. že se to stane. Mm. Ale, ale stejně se stěhuješ do LA, protože pořád. Já si pořád myslím, že prostě ta Amerika jako jede jinou, trošku má jakoby zařazený jiný stupeň rychlosti. No, a tak zase, já jestli budu chtít dělat něco s entertainmentem, nemá jsme se tady. To je jako tohle úplně jednoduchá logika. Ale zase, my už tady máme barák, máme tady rodinu, takže zase sem se budeme vracet. Takže my tady už máme takový jako headquarters, vlastně takovou základnu, kam já se budu chtít vracet. A ale prostě to L.A. nebo Kalifornie si myslím, že bude to místo, kam já přijedu a budu na 150% prostě pracovat na těch projektech. Mm -hmm. Kde bereš energii na tohle všechno, co tě motivuje ještě teďka? Chceš být, <těk> uh, protože co motivuje maska je 100% uh, ego jako, a to nemyslím ve zlým vůbec. Ale prostě to tak je, jo, a všichni to tak máme v sobě. Všichni chceme být takový ti, aby nás jako ostatní obdivovali, že wow, ty co on dokázal, Ale já, já si víš? nesouhlasím. Já si myslím, že určitě to může být uh, v nějaký počáteční fázi, tak to může být součástí, že to ego v tom hraje roli. Ale já si myslím, jako kdyby to bylo jenom ego, tak Musk už nemá důvod, proč to dělat, protože on už dosáhl všeho, co vůbec se jako mohl vysnít, jo. Jakože to... Jako ty, když si vezmeš tyho achievementy, hmm. tak jsou úplně bezprecedentní v historii lidstva. Prostě to, co už do této chvíli jako vytvořil. Ale já si fakt myslím, že tam už musí být, jako, že si vůbec musíš zodpovědět tu fundamentální otázku, proč si tady jsi. A když už máš úplně všechno, jakože úplně všechno máš baráky, peníze, všechno, tak buď můžeš se odstěhovat na pustý ostrov a tam zjistíš, že po pěti minutách nemáš co dělat, a nebo prostě budeš jako vykydlý někde na houpačce, jako v nějakým rezortu, tam zjistíš, že po třech minutách nemáš co dělat, tak co, jako proč tady si... Takže a to je podle mě ta fundamentální otázka, na kterou si každý pak jako musí zodpovědět a pak pro mě třeba ta motivace v tomhle je, že já fakt jako chci vytvořit věci, na které pak, když jednou budu umírat, tak si řeknu, že to bylo super prostě. Takže a tím, že mám tu štěstí, že se mi povedlo to, co se povedlo s Beat Saberem a fakt jako nás to zajistilo prostě fakt na několik životů dopředu, tak jako mě baví pak tvořit věci, které můžou něčemu přispět. Proto třeba i ty plekovky hmm. blbí, jakože sice to dělám pro sebe, ale zároveň vím, že to pár lidem dá možnost jako nepít takový kvanta cukru, jako, a hmm. jest, jestli se to fakt chytne, tak to bude prostě skvělý, protože třeba kdybyste dostal do škol, to bude úplně jako epický, že děcka si můžou místo jako fakt koli nebo kvanta těch jako sladkých lepidel, co tam pijou, jako když si dají tohle, tak to je skvělý prostě. Jo, nic takového není, no, Nikdy já jsem teďka v Turecku a tam je to, vlastně skoro v každé zemi, kde jsem byl, tak je to ovládaný prostě coca -Cola. a všude si koupíš to okay. stejné, všude si kola, fantas Sprite, No. Všechno plný cukru, anebo pak umělý sladidla a chudná to hnusně? Ale je to. A... Je, no, takže jako já třeba vnímám, jaký je problém cukrovka. Jako, že já jsem viděl hmm. statistiky, vlastně, kolik na cukrovku lidí umírá ročně, je to mnohonásobně víc než na cigarety třeba. Hmm. A, ale jako, jako říkám, jo, já tohle to dost dělám pro sebe, abych jako si užil to pití, a myslím si, že to je to nejdůležitější. To, že to má právě ten jo. twist, že to může jako i v něčem pomoct, tak to je přesně ta moje motivace do budoucna, mm. do všech těch projektů. A já si myslím, že třeba Musk, nebo co jsem slyšel jako rozhovory mm. s ním, tak podle mě pro ně je fakt jako důležitý tady tvořit něco, co může hlavně jako pomoct lidem se dostat jako na další planetu, protože to sniží risk jako naší extinction jako. Tomu to. kurva nevěřím, ale ještě doplním, že se vlastně snažíš dělat svět lepším, nebo prostě jak vyřešit ty problémy, který mm. Ono to vypadá, jak kdyby se část populace díky penězům snažila, jako by chytré populace, jako je to cílevědomé, jako dojebávat tu zem a pak je část, která to jako nějak vyrovnává, prostě hmm. mě přijde, víš. A teď je to trošku jakoby, uh, jako přemáhá ta do, dojebávací část a teď jako by podle mě přijde pár těch opravářů, co se bude snažit, víš, jako by řešit ty problémy. Ale oni to třeba ani nevěděli, že to bude dojebávat tu hmm. zem, víš. Hele a tohle, to je zajímavý, že protože je jako je taky dost možné, že ty lidi, kteří se považují za ty opraváře, tak to můžou být ty největší dojebávači. No to právě nevíš, no. A to, a já jsem poznal spoustu lidí, nebo je jako pár jako movementů, který prostě se snaží jako zachránit planetu a najednou zjistíš, mm. že, že když fakt jako jdeš úplně deep mm -hmm. a začneš řešit ty fundamentals prostě toho, co oni dělají, tak jako, to je jako špatně prostě. S tím, že, já si myslím, že zase důležité je prostě nějaký balance, jo? Že prostě, mm -hmm. uh, jako když, jako já třeba chci udělat uh, cans, který pomůžou lidem jako vybalancovat cukr, ale furt je to v hliníkové plechovce. Mm. A hliníkovou plechovku můžeš recyklovat do nekonečna, ale musíš vynaložit nějakou energii k tomu, abys vůbec jako hliník vytvořil, prostě nebo jo dostal ze země a udělal to. S tím, mm. že já teď jako řeším, jakým způsobem vyrobit plechovku, která zatíží životní prostředí méně, než jako, z kterou zatíží prostě výroba hliníku ale jakože nikdy, nebo si myslím, že jako každý extrém je špatný, že prostě, když fakt jako si úplně jako hardcore extrém, tak jakože to taky není dobře, že i když děláš, se snažíš dělat dobré věci, tak musíš trošku jako přemyslet nebo jako myslet vůbec nad tím, jestli nejdeš už úplně jako do extrému mm. a jestli vůbec ty tvý základy jsou jako správný. No? Velmi, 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 velmi těžký tady tohle no. určit. Na druhou stranu, třeba u elektrických aut mě napadá jeden takový příklad, jo? že když teda OK, musíš těšit ty baterky, teďka to tam sbírají ty lidi v těch sutinách mm. a lozí tam těma <laughs> různýma tunelama a občas tam zapadne někdo a tak. To jako jako chápu, to je samozřejmě jako hrzný. Uh, na druhou stranu, jako je ten problém, že prostě auta klasický dělají hrozný bordel. Mm -hmm. Ale jakože smrad, to je jedna věc, emise, a pak druhá věc, jako by v těch městech. Elektrické auta? Ne, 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 myslím klasický, jo. jako okay. ICE, že jo. Uh, to je, to je asi combustion engines. No, jasem. Klasický. A teď je, je, si představ, jaký by města mohly být normálně oázy klidu, a já jsem to zažil, ne? Třeba v tom Amsterdamu, kde se jezdí strašně moc Tesla aut, ne, těch jsem. elektrických, ale i v Londýně už teďka. To je úplně jiný město. No. Ale a zase na druhou stranu, na druhou stranu, jako, když jde zase deep do elektrických aut, a já jsem fanoušek elektrických aut, já, já, jsem tady jako elektrickým autem a vlastně mám plnou střechu solárů. Ale když fakt tam jdeš deep, jo, tak jako ty si musíš zase říct, OK, tak jestli mám elektrický auto a chci být jako super green, tak jako otázka, odkud tu elektřinu bereš do toho auta. A teď jako máš na výběr, jo? samozřejmě. No, jasně, ale tak Moc jako ne, ale... Ne, ne každý to tak dělá. Jako ty si mm. můžeš zaplatit tarif, protože tady u nějaké jako společnosti, že si můžeš objednat, že jako si bereš jako, elektřinu vyrobenou z obnovitelných zdrojů, mm. je dražší, ale pak jako si můžeš říct, OK, tak dělám něco prostě dobrýho pro tu planetu, protože ta elektřina byla vyrobená solárama nebo větrnýma elektrárnama. Ale ve většině případů to zatím takhle není. Ale jako je ok, ale nemusí být hnedka, že jako je 100% green, no, jasný. tak prostě lepší třeba 10% než 0. A, je, <laughs> jasný, a tak jasný, jako jasný. postupně jdeš, ale že málo, málo kdo zmiňuje takový tyhle jednoduchý aspekty toho, že prostě to auto je tichý. No, a jako je hluk je prostě ohromný stresor třeba. A jasný. Třeba tady tenhle byt, jo? Kde teďka jako natáčíme. Tak prostě tady je ložnice a máš okna na ulici. Tady skoro žádný auta nejezdí, mm -hmm. ale ve tři ráno mě tady projede nějaký kokot a prostě zbudí mě to. Ne, Protože a kdyby, kdyby to byla tesla, tak. Nic, tak nic neslyšel. <laughs> takový, takový detaily, ale prostě to si myslím, že třeba v rámci ne, té důležitě. technologie jsou prostě hrozně zajímavý a nikdo o to tom vlastně vůbec nemluví. Ono by ti toho zbudilo asi stejně, kdyby se tady prohnal Teslou ve stovce, protože jako… Tak dobře, to, on nejal z to nejal třeba čtyřicet, ale jasný. stejně to prostě je mega slyšet to tak, ale takový, jako máš nějaký productivity hacks? co ti, umožň, co ti pomáhají být efektivní, že ty jsi, jsi byl jako tlustý jako děcko, což bývá hodně něco tlustých, teďka nejsi vůbec tlustý, jsi velmi jako fit. Jak se staráš o sebe, abys vydržel to tempo? Ale já mám jen dvě věci a to je, uh, se snažím běhat. Uh, a to je jako ne nějak jako fanaticky, ale prostě každý den 30 minut a ať se děje, co se děje. A ráno nebo? Většinou odpoledne, protože já ráno teď hlídám dceru, takže mm -hmm. nemůžu. Ale jako prostě kdykoliv během dne, musím 30, 30 minut a i kdyby to mělo být prostě v půlnoci, tak musím, jako abych si to počekat za ten den, protože mi to fakt jako pomáhá se zbavit stresu. A druhá věc je si hlídat právě ten cukr. Protože já jsem zjistil, aspoň na mě to funguje tak, že já když si dám něco sladkého, tak mě to jako vyhodí ten spike, mm. pak si jako najetej, ale pak máš hodinu, kdy prostě jsi, jakože jak kdyby bouchli baseballkou přes hlavu prostě. No a na mě to fakt jako pak zase máš chuť na další snack, takže já když, si, když mám tyhle dvě věci, tak já fakt jsem nezastavitelný, jakože fakt mm -hmm. tím, jak jsem furt tak jako v lince, tak je to prostě super, no. Takže tohle jsou jen dvě věci, které jako dělám. Oh, no, co jíš třeba? Jíš na pizzu a takovýhle věci? Nebo prostě jíš zdravě, vaříš si, nebo... Hele, já si nemyslím, že mě nějak jako super zdravě, ale snažím se třeba nejíst moc lepek, jako vyloženě třeba mm. t, uh, pečivo a těstoviny, rýži a takhle. Mm. Jakože to už je jako docela velký zásah, ale zase jsem, protože to má sacharidy, to je, jako, já to beru jako cukr, protože když jsi špicu, tak jako tvůj inzulin ti vystřelí prostě šíleně. Nebo i třeba jenom rejži, když si dáš suši, tak jako já miluju suši, ale když si to dám, tak prostě úplně... Jasný, takže si hlídáš prostě no, tady jako ty, ty výkyvy, spajky. Přesně. Mm -hmm. A já jsem investoval do jedné firmy, která se jmenuje Very, že vyloženě máš, mm -hmm. jako, že si dáš takový náplast. ten chip, nebo ten nápl, prostě tu náplast mm -hmm. a máš apku a ona ti ukazuje prostě tu hladinu tvýho cukru v krvi. No a právě fakt jako já jsem zjistil, třeba úplně nejvíc hustý je, Uh, třeba brambory, když mm. s ním, tak to mám takový, jako kdybych snědl prostě, já nevím, tabulku čokolády, ne, to je mm. fakt hustý. Takže tohle, tohle, se fakt snažím hlídat, no. Tak jako vyloženě, když vím, že musím být super produktivní v tom týdnu, tak jako jsem na sebe hodně přísný, že vyloženě žádný pečivo, žádný jako mm. sacharidy a nebo prostě jen třeba ovoce, ale málo, aby prostě mi to ne nevyspajkovalo. No. Mental, emotional, physical a spiritual health. To jsou to je taková čtveřice, která je důležitá. <laughs> a je to, je to super důležitý. To spirituální zdraví nebo tak, jako že medituješ nebo něco takového, nebo vůbec, prostě když si zaběhat a prostě si vyčistíš hlavu. Já si myslím, a no, to stačí? u mě, u mě to takhle jako funguje a jediný, co se snažím, tak nějako se v tom držet, ať se děje, co se děje, tak jako, že jsem tak hodně vděčný za to, co se děje. A že si vždycky řeknu třeba, tyjo, fakt, jako jsem vděčný za to, že teď jako můžu se jít proběhnout. Prostě za, jako, hmm. co ty malé věci, že fakt jako jsem hodně... Jakože ono je strašně lehký z toho vypadnout, že prostě tím, hmm. jak Discord, když si můžeš koupit vlastně úplně všechno, co chceš, tak je úplně a znám spoustu lidí, kteří si koupili prostě Lambo mm. a měli totální depku, protože z toho nedostali ten dopamin hit. Mm. To je fakt jako šílený, jak přijde, a já neříkám, že si máš kupovat Lambo jo, ale já právě jsem ten pravý opak, že já si prostě, já si nemusím nic kupovat, ale jdu ven a je hezky a Jakože nej, nejsem ten člověk, který by zase úplně jako s tou a jenže si řeknu, ty on je vlastně jako hezky, to je super, že, že dneska hezky a, a decit a, a, nic jiného prostě jako s tím nedělám, ale prostě, že najednou si řekneš, ty vlastně jako je, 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 mi dobře a je to super a to, a to, je celý. Takže vlastně pak jako najednou během dne si to řekneš třeba desetkrát a, a tě, jako, že si furt tak opakuješ, že si vděčný za to, že to tak je a, a to je celý. Nemáš vůbec potřebu, že ten status nějak honit právě, že už máš, při, máš manželku, máš dceru a nebo je to tím, nebo neměl jsi to tak nikdy? Ale když... já si myslím, že jsem to měl jednu dobu, nebo jakože jsem zjistil, že mě to nic nepřidá nového. Nebo jakože všechno, co jako mám teď... jsi koupil třeba Gucci boty nebo, nebo něco. Mm, právě, že si myslím, že teď už začíná fungovat. Já jsem, týle, hele, já jsem, teď, já jsem byl v Itálii, tuším, kde to bylo, nebo v Monaku. A tam jsme právě, tam byl zrovna nějaký veletrh těch jacht, ne? Což mm. já furt jako nechápu, proč jako si lidi kupují jachty, ale to, je jedno. Ale byli jsme tam a tam přesně chodí ty jako boháči a koukají si na ty jachty a tohle jako 50 milionů euro a 100 milionů euro. A největší masakr bylo, že já jsem tam byl prostě v kraťasech, normální tričko, jako sepraný, kšiltovka, mm. jako žabky. Mm. A za mnou tam chodili všichni ty sales people protože oni ví, že dneska ty bohatý hmm. lidi už jako si ne, nedávají kravaty prostě a že hmm. většinou to jsou jako lidi, kteří se chtějí vypadat, jako že mají nějaký status a ve výsledku to tak vůbec není. Tak to byl úplně bizar, že tam jako mě, a jako jak se vám líbí tahle jachta, a říkám, a. super, <laughs> tak jako to. Takže já vůbec nevidím, pokud jako Gucci neudělají boty, které budou super pohodlný, tak nemám důvod jako si je koupit, nebo Jsi, jako nevidím jo. v tom vůbec žádný důvod. No. No, měl jsi teda nějaký takový období a jakože utrácel za takové věci, které ti dodávali ten status, nebo ne? Nebo vůbec? Hele, já to nevnímám, jako, že mi to dává status. Třeba už jen to, že já tady mám jako nechutně drahý auto, který mi jako štve, jsem si ho koupil, protože auto podle mě je nejhorší investice, kterou můžeš udělat. A to Porsche? Usta. A já mám Taycan, no. A ale mám ho kvůli tomu, že miluju elektrický auta a jsem totální nerd. A tak to je asi nejlepší a... elektrický auto teďka, ne? Já nevím, pro mě, jako upřímně, Tesla má mnohem lepší software, ale Porsche má mnohem lepší hardware. A já právě mm. si chci pokoupit Roadster od Tesly, až ho udělej. A chtěl až jsem si udělat ten kalibr, <laughs> prostě, jakože, protože já jsem yeah. předtím měl trojku od Tesly, a Aha. pak jsem si říkal, tyjo, když pak rovnou půjdu do toho roadstru, tak já vlastně nedokážu objektivně posoudit, jestli to auto je dobrý nebo ne, protože mm. já jsem asi jiný auto ještě neměl. A to, tak právě proto jsem chtěl toho Taycana, no, protože já vím, že jako co se týče hardwaru, tak to Porsche je top prostě. Jo, jo. Takže, a, a proto jsem si ho koupil, ne? kvůli tomu, aby jako se za mnou otáčely holky nebo něco takového, mm. to je fakt jako celá ta motivace. Takže oni se otáčejí stejně spíš kluci, ale přesně, <laughs> <laughs> no, ale jakože já to fakt beru tímhle stylem, že jako já sám si chci, když si něco koupím, tak si to koupím pro sebe a vlastně mm. mi je tak nějak jako jedno, co si lidi myslí, no. Mm -hmm. Takže motivuje tě pracovat, dělat svět lepším nebo tak nějak zhruba, bys to jako charakterizoval, je tak? No. Motivuje mě dělat věci, které mě baví a když to pomůže to jako světu okolo, tak je to super. No. Mm -hmm. Co budoucnost ještě? Když už jsme se teda o tom trochu bavili, ale máš nějaký ultimátní jakoby cíle, že tohle budu jakoby fakt spokojený, když se mě povede a je to nějaký číslo nebo nebo je to vůbec nebo prostě hele dělal jsem, chci vychovat dceru chci, víš, mít spokojenou jsem... rodinu, nebo máš nějaký Hele, bucket list? Já, já, jsem měl, já jsem měl čísla, myslím, nějak do 30 let. A myslím si, že je to docela vlastně dobrý mít ty čísla, které mm. tě nějak motivujou. A já jsem si řekl, že ve 30 chci jít do důchodu. A tyhle ty jako věci, které prostě vidíš na TikToku, jak na tebe lítej to. Jo. A, a já v tomhle jsem prostě nebyl jiný. jako chtěl jsem prostě vydělat první milion a všechny tyhle ty věci, které si tak jako odškrtáváš. A, a měl jsem jako štěstí, že se mi to podařilo a samozřejmě, že jsem nešel do důchodu když se to podařilo mm. a spíš naopak že jsem ještě jako přidal, ale pak teď jako já už nepotřebuju víc nul, nebo jakože pro mě mm. tohle už jako nehraje no právě, ale... to je to je právě co mě zajímá když už nemáš ty peníze, jako tě... já vůbec tebe necítím, že by tě jakkoliv motivovali protože už jich máš prostě dost mm, a asi ne. si uvědomil, že Proč? že že jako, proč, jako, že, ne... že jako je, co s tím, tak právě víš co, co, co v tobě ten oheň Protože ho s tebe cítím, i když mě nemůžeš nic říct, což je mega sere teda. Ale jakoby máš ne. ten oheň a chceš dělat věci, víš. No ale to je právě jako nejlepší věci, které ty můžeš udělat, jsou ty, které ty sám chceš používat. Stejně mm. tak jako proto i ty plechovky, proto jako jsem si udělal pro sebe a, a proto si myslím, že budou moc fungovat. A to mě, já vyloženě, mě, mě to strašně baví, jakože já přijdu někam, uvidím tam tyhle plechovky, nebo já jsem teď byl na jedné party kamaráda, který si udělal vlastně velkou tady narozeninovou party, a najednou tam byly všude ty plechovky a já úplně, já jsem s toho měl radost, že tam jsou, mm -hmm. prostě protože jsem věděl, že místo toho, aby ty lidi pili tu kolu, tak prostě najednou tam mají něco, co já, vypadá já. cool v ruce a to... No a, a tohle mě na tom nejvíc baví. A pak, když budu dělat ty další projekty, které můžou jako pomoct prostě desítkám milionů hudebníků na světě vydělat jako peníze a, a mít jako prostor k tomu tvořit dál, mm. tak já si myslím, že to jako může pomoct vytvořit nějaký nový cool songy, který by tady jinak nebyly a to. A, mm. to zase, a to je to, co mě na tom driveuje. Nebo si myslím, že to je mnohem důležitější, než Protože když na svém účtu uvidíš jako těch jako nul, tak poprvé to dostaneš ten dopamin, ale nedostaneš ho po každý a když ho vidíš 50krát, tak jako, tak jako co prostě. Když, to, když já uvidím tuhle plechovku v ruce někoho, když půjdu hmm. po městě, tak jako já prostě mě to udělá radost vždycky. Jsi daleko užitečnější, no, takhle. Proč ty, proč ty lidi vlastně na Instagramu a tak jako, že tu luxury a víš, že když vidíš třeba Conor McGregor a tak, že jo, oni ukazují hodně ten luxus, ale oni ho pravděpodobně ukazují, protože jim za to ty značky platí, aby se to pak ty chudší lidi vlastně jako kupovali, ne? Nefunguje to trochu takhle, aspoň částečně? Hele, jo, určitě, určitě to takhle funguje a oni prostě, protože oni ví, že na to lidi slyšíš, jo? Že když ty hmm. ukazuješ ten luxus, tak prostě oni ti začnou followovat a pro ně je to biznes, protože čím víc máš čís čím větší číslo máš na tom svém profilu, tak tím větší částku dostaneš od těch firem. Hmm. Takže pro ně je to jako biznis, jak si vydělat na, jako na každodenní živobytí, protože ví, že na to lidi prostě skočí. No. Ale já znám prostě velký influencery, a hlavně jako hudebníky a já vím, že tohle není cesta před. Jakože já se jich normálně na fera zeptám, jako jsi šťastná nebo šťastný, No a pak jako vidíš, že si ti rozbrečí, tak asi hmm. to není úplně jako a mají desítky milionů prostě followers na instači a takhle a najednou víš, že to je celý prostě jako ponzi, že hmm. že ti to jako nepomůže v ničem a právě hmm. proto to, to, to je úplně jako banální, že pak ta blbá plechovka, kterou já uvidím jak tady má nějaký jako člověk, tak mě to udělá větší radost, než pak jim, když prostě jsou všude sledovaný, vš, všichni jako znají, nesmí udělat nic vlastně špatně a pak najednou mají nějaký číslo na Instagramu, no ale myslím si, že to je úplně jako dlouhodobě cool. Myslím si, že je to cool, když jako se toho snaží dosáhnout ta cesta k tomu, je super, mm. ale jako mít to jako smysl života, ne, nevím, no. To je těžko říct, no. Myslím si, že málo kdo si dokáže uvědomit, že to vlastně podle mě ten život není jako o moc jiný, akorát tě všichni najednou jako by znají, ale víš, že se zatím ženeš, ale pak vlastně co, je to dobrý, nebo? Hele, já, já tohle víš? budu respektovat ve chvíli, když ti to fakt jak bude naplňovat. Když jako já, hmm. ty mi řekneš, hele, já prostě chci dělat Instagram, chci mít prostě 10 milionů followers, ale prostě budeš tím žít jako Mr. Beast, který je na něm totálně vidět, že on miluje ty on statistiky, miluje, on no. úplně je totální nerd v tom. <laughs> tak já řeknu, ty jo, jdi do toho, to je skvělý prostě. A budeš jako, projdeš spoustu šitem, protože spoustu lidí ti bude chtít jako dostat down a všechny tyhle věci, ale na něm vidíš, že on tím prostě žije a to je hmm. správně. Když ty prostě tímhle budeš žít a budeš to dělat, protože ti to baví, tak jako super. Ale když ty to budeš dělat kvůli tomu, abys tam jednou uviděl to číslo, tak jako ti garantuju, že spadneš do depresí, když toho čísla dosáhneš, protože zjistíš, že jako nejsi happy. Hmm. A jak na to přijít? Jako, co tě udělá, co tě udělá šťastným, víš? No nevím, tak dělej, žej žij svůj den a zjistíš, jako, co, co tě jako rozesmálo, nebo to třeba jako nic, tak žij další den a třeba tam něco bude a co, co ti tě rozesmálo. Se... No jasně, no. Hmm. Jako tak já jsem zjistil, že mě baví hudba, když jsem šel na festival Karla Coxe v Roudnici, když mi bylo asi 14 <laughs> a úplně jsem tam z toho byl jako what? Tak jsem si řekl, ok, tak začnu dělat hudbu, no. Ale tak prostě musíš asi nějakým způsobem k tomu dojít, Hmm. Jakoby musí tě to prostě asi nějak, musíš to cítit, že tě to jakoby, že to nějak penetruje emočně, řekneš, wow, tohle je prostě skvělý. Ale pro mě největší úspěch v životě, tak jak já si ho definuji, je to, že děláš v životě to, co ti baví a máš si pánem svého času. Já hmm. si myslím, že jak máš tyhle dvě věci, tak nemůžeš být v životě víc bohatý. A jednou půjde, kolik máš peněz na účtě. Prostě jak máš čas ve svých rukou a a každý den nebo většinu dní stráví s tím, že si řekneš vlastně, já nevím, maluju, protože jako miluješ malování, tak jako co už bys chtěl mít prostě víc. To, hmm. že budeš mít jako nejdražší auto na světě před barákem, to ti ten den neudělá jako lepší. Udělá ti to první den lepší, ale pak už pak máš starosti, protože musíš platit pojištění, někdo ti to škrábne, pak už jsou to jenom starosti prostě. Ale to ty máš teďka úplně čerstvé, ne? To, že jsi pánem svýho času. No, tak to je tak jedna z důvodů, proč jsem odešel hmm. zmeten. Hmm, hmm. Takže to je právě jako věci, které já jsem si jasně stanoval, což jsou jakoby. I kdyby dneska přišel prostě, já nevím, kdokoliv řekl, hele, tady ti dám miliardu dolarů, když prostě budeš pracovat na dalších pět let do korporátů, tak jako nikdy prostě. Jo, pošleš do prdele. Nech si svých miliardů. Nech si svou miliardu. No ale tak jako, proč? Víš co, jakože ty já, to, pět já tomu, tomu nikdo rozumím. nedá zpátky. Já tomu jo, rozumím. Tě? Já nechápu ten chasing. Jo, jakože obzvlášť třeba lidi v korporátech, že Praha je tím úplně... Se podívej, to jsou všechno zahraniční firmy, které prostě ovládají to město, a ty lidi jsou zavřený v těch kukaních nebo prostě u ne, těch jasný. kompů a dělají práci, která jim nedává často Hele, vůbec. Ne. Na druhou stranu, jako aby, aby jsme nebyli úplně stran. Já si třeba myslím, že tohle dává smysl ve chvíli, kdy ty chceš se dostat do nějaké třeba finanční nezávislosti, jo, jo. tak pak jako dává smysl obětovat ten čas za, za ty peníze, ale jen do nějakého prostě bodu, když prostě si řekneš, že musíš mít jako plán, hmm. ale pak jak. Podle mě takový benchmark je, nebo ten jako bod, kdy se to láme, že když máš vlastně peníze na 6 měsíců svého jako života dopředu, že když by dneska si přestal mm. pracovat a víš, že se vším co každý den děláš a nebudeš se omezovat nějak normálně a vydržíš další 6 měsíců, tak už, už máš tu jako freedom, protože mm. když si to jako vezmeš do detailu, jo, tak i když, kdybys měl dneska 100 miliard na účtě, tak ty nebudeš mít lepší iPhone, než mám já. Prostě ty hmm. si nemůžeš koupit lepší iPhone, jako, víš hmm. co, Nem nemůžeš prostě si koupit lepší rohlík než celozrný rohlík, jako. Takže, A... jakože, už nemůžeš vlastně, jako můžeš si koupit jachtu za miliardu, jo. ale jako kolikrát na ní půjdeš, prostě. Prostě peníze mají ten, uh, jsou součástí toho zákonu diminishing returns, že před, nad určitou částku už, uh, co prostě ti nedává žádný extra benefit. A ta částka, je poměrně vysoká, většina lidí na ní nikdy nedosáhne, ale není zase až tak vysoká, že jo. Je dosažitelná určitě, je, jako je, pro většinu myslím lidí. Myslím si, že pro, pro, většinu lidí, nebo já to nechci nějak jako kategorizovat, ale když se fakt na to zaměříš a začneš hmm. si zjišťovat, jako jakým způsobem třeba investovat a tyhle věci, což jako taky nemusí vždycky vít a ne každý to vůbec chce jako řešit, ale myslím si, že je to jako dosažitelné. Hmm. Že, že lidi, který znám a kteří se na to zaměřili, tak byli schopní k tomu jako dojít. Hmm. Co bys zkázal, ještě v poslední dvě otázky, jo. Uh, co bys zkázal svým mladšímu já, když třeba byl úplně v píči psychicky a ještě jsi vlastně nevěděl nic, protože teďka ty už víš strašně moc věcí. Ty už víš, co ten život znamená a už máš vyzkoušeno, víš. Myslím, ale víš už ne. hodně, že jo. A teď, kdyby se zvrátil a ty jsi to nevěděl, a třeba jen 15 nebo i 20, tak co bys si třeba poradil, nebo bys si možná vzkázal? Ono je to docela zajímavé. Ale to je, to, je, jako je to zajímavý, jako protože já o tomhle přemýšlím často, že jsou, jako jsou momenty, kdy prostě jako nevím, že prostě máš jako mm -hmm. nějaké rozhodnutí a nemáš šanci vědět, jestli je to špatně nebo to. Užit třeba jako lidma, se kterými pracuješ, tak si řekneš, že vlastně je to správně, jak, jak, to je, ale nemáš šanci to zjistit, co zjistíš až pak, když uděláš nějaké rozhodnutí. No a já si říkám, ty co bych právě, kdybych jako měl možnost, abych já na sebe jako promluvil z, budouc z budoucnosti, tak se si vlastně vždycky dojdu k tomu, že já vlastně nechci, kdyby tahle možnost teoreticky byla, tak já si právě řeknu, že nechci, aby se to jako stalo, protože právě tím, že ty si k tomu dojdeš tou těžší cestou, že vlastně jako si to musíš prožít a jako na namlít si tu hubu, tak vlastně hmm. naopak ti to pomůže objevit věci, které bys jinak nezjistil. Takže já vždycky, v každý ten moment, i když jsou jako úplně nejvíc hardcore, jak si řeknu, já vlastně nechci vědět, jako co bych si já poradil. Takže mm. já vlastně v tomhle s tomu já bych neměnil nic, protože každý ty faily ti vždycky jako pomůžou jako dostat nějakou zkušenost, kterou bys jinak nedostal. A kdyby ti jako vždycky někdo jako vodil za ručičku, tak jako to bude easy, ale ty si neužiješ vůbec tu cestu a vlastně nebudeš toho moc vědět. No. Yeah. Takže ale jako to, to asi odkud ty si mířil, tak je jako já když to prostě cítíš, tak do toho jdi to je celý hmm. jakože hmm. vyloženě nějaký ten gut feel aspoň v mém případě funguje, že když prostě cítíš, že je něco špatně, tak minimálně začni zkoumat, jestli na tom náhodou třeba něco jako není, teď nemyslím že abys byl ehm. jako úplně posedlej tímhle, ale třeba jako když my jsme dělali nějakou kolaboraci, a teď nebudu jmenovat žádné artisty, ale vyloženě to jako úplně mega, mega jako artista. A já jsem furt tam měl nějaký, jako jsem říkal, tyjo, tady něco prostě jako je fishy, tady je něco je divného. No, ale furt jsem to jako posouval, jsem říkal, vlastně to je v pohodě, vlastně to bude to skvělý a všechno, a samozřejmě to byl úplně strašný průser. Jej, Takže... To je různý, vole, tady to. No, ale jako já neříkám, že to prostě funguje vždycky, ale myslím si, že Uh, já, když jsem to tak jako sám pro sebe studoval, tak si myslím, že právě ty zkušenosti, které máš za celý ten nějak svůj život, tak mm. uh, už jako ten mozek, ta neuronová síť, co máš v hlavě, tak jako začíná počítat prostě, co se všechno může stát, a když yeah. ti tam jako víckrát klikne ten alarm, tak ono to spustí třeba nějaký jako ten jako sens, že si řekne, tady je něco prostě špatně, ale ty nevíš vlastně co. A, ale pak právě to je super, začít to jako proskoumávat a řešit, jestli tam fakt nemůže být nějaký problém, a mě tohle fakt jako pomáhá hodně. Takže, což mm -hmm. na druhou stranu, já třeba, když jsem věděl, že chci odejít z Beat Games, že už je prostě čas, tak a prostě se to bylo jako ve že jsem to fakt cítil, že už jako žádné peníze mě nepřesvědčí, nebo si nemyslím, že by mi to v něčem jako pomohlo, kdybych tam zůstal jako další půl rok, tak jsem to prostě udělal s tím, že já se nevěděl, jestli to správně, jakože a když se s lidma bavím, který ví, o co, o co jde a ví jako prostě kolik peněz tam bylo, já říkají, jsi zbláznil prostě, jako tak to vydržíš, ne jako další půl rok nebo to, a, hmm. ale jako já, v tu chvíli se nevěděl, jestli dělám správně, ale teď vím, jako že ani na vteřinu nepochybuji o tom, že to jako bylo jako správné rozhodnutí. Mm. Takže... A udělal jsi to pozdě? Ne, já myslím, že jsem to ne? udělal ve správný čas. Ne. čas? Protože pro mě bylo důležitý ten odchod taky naplánovat s tím, aby tam byl člověk, který to po mě vezme. A jako mě, pro mě ta firma je fakt důležitá, takže já by bylo dost blbý, kdybych jako odešel tak jakože že říká, ah, zdar. A jako mohl bych to udělat, ale mm. jako, to by bylo fakt nefér vůči všem tím lidem, kteří tam jsou a vlastně ten tým, který my jsme vybudovali. Mm. Takže právě proto jako to muselo chvíli jako se budovat, abych měl jistotu, jo. že ten člověk, který to po mně vezme, bude schopný jako udělat všechny ty kolaborace a byl třeba ještě lepší v tomhle, takže to si myslím, že se povedlo. Mm -hmm. Poslední otázka, Jardo, a kdybys měl nějakou možnost vzkázat světu <laughs> Deep, deepest question z tohohle rozhovoru. Něco můžeš říct, jakože co, a lidi by ti jako, měl bys prostě pozornost celého světa? a mohl bys si mi něco říct a oni by se nad tím fakt jakoby zamysleli. Změnil bys, ne jako jsi změnil, ale... Mě teď nap napadají samý troly, ty. <laughs> co, bys, co jsi s lidem, z... můžeš aj jako vytrolit samozřejmě, ale jako nebe... Máš za ten troll odpovědnost, jo? Máš prostě pozornost celého světa. Co by se ti líbilo, kdyby lidi si třeba víc uvědomili, nebo ví, že by to... Že by to... Protože ve světě se děje spousta věcí, Otázka, jestli je teďka, jestli je svět v rovnováze, nebo je spíš negativní, to nevím. To jo. Co? Napadlo by ti něco? A nevím, dělejte víc dětí, nebo co, co se často říká teďka v posledních pár letech? Já si myslím, děti jsou důležitý, no. Děti jsou super. Ale no. jako mě tohle je těžký, protože cokoliv jako řekneš v tomhle tom, tak nikdy nebude působit na všechny. Jakože... Jakýkoliv kýč, já teď jako řeknu, tak 50% lidí si řekne, že je to kýč, druhý 30% si řekne, že je to nesmysl a 20% možná si řeknou, oh, možná tam. No, tom Dobrý někdece. 20%, víš co. <laughs> no jasně. To není úplně málo. Dívej, je to takový, asi že to máš občas v hlavě, tak mluvil jsi o nějakým mindsetu tady různých zemí, asi to, že spoustu lidí je hrozně jako nešťastných, hmm. přitom si úplně stojí na vedení často, tak jestli víš, jestli tě napadá něco takového, že... Kdybys mohl jakoby lidem pomoct tím, že jim něco řekneš, tak co bys jim, co bys jim okay. vzkázal? Nebo nevím, takový prostě pracujte, nebo... <laughs> Hele... A i třeba mladým možná, víš? Mladí to mají docela těžký teďka. No, sociální se, jako těmá, maj, tak. A jakože to je strašně těžký, To no. budeš brzo řešit s dcerou, že jo? No, jasně. Hele, já si myslím, že... Já bych si strašně přál, aby společnost jako celek chápala, jak mladí lidi jsou důležitý pro budoucnost jako všeho, jako, no, všeho jako světa. A proto já bych si strašně přál vidět nějaký systém, který by dal mladým lidem kuráž k aby si mohli dělat jako to, co věří, správně. A ne jako to, co je cool, aby prostě, protože dneska je vyloženě fokus na prostě udělat dobrý TikTok, aby to bylo virální. Otázka, hmm. proč vůbec, jako bys měl dělat virální TikTok, co ti to jako vyloženě dá, jako pár čísel, je to vůbec hmm. jako worth it? To úplně dáme stranou, ale myslím si, že když bude takhle důraz na to, aby se ukázalo a hlavně se oslavovalo to, když mladí lidi dokážou výjít prostě z ulity, vytvoří něco, co je fakt jako dobrý, co můžou používat jejich kamarádi prostě a může to urychlit věci, zlepšit věci, tohle jsou lidi, který by měli by vidět a tohle jsou lidi, hmm. který by měli by oslavovan veřejností a ne hmm. prostě to, že oslavovaný jsou ty, kteří jsou v blesku a, a teda hmm. jako já chápu, proč to je psychologicky, proč jako bulvár funguje a teda, ale tohle bych strašně si přál, aby fungovalo. A já vůbec nevím, jak tohle docílit, ani nevím, jakým způsobem, jestli to je vůbec jako realistický, protože vlastně lidi, kteří tvoří, zejména mladí, kteří tvoří věci, tak ve smyslu jsou to lidi, kteří jsou někde jako zavřený a vlastně to není tak jako zajímavý ten proces hmm. jako když hmm. napíšeš tady rozvod, wow, boom, prostě něco. Ale vymyslet fakt systém, který dokáže pomoct těmhle lidem být vnímaný jako ty, který by měli být podporovaný. Mm -hmm. Tohle si myslím, že bude strašně zásadní a, a, a nejenom jako mezi tady nějakou malou zemí nebo městem, ale to je prostě celosvětová věc. Mým, mým chodem pro ekonomiku, jen náš Beat Saber, kromě toho, že jsme oficiálně dostali metu do České republiky, jednu z ze čtyř největších firm na světě, prostě má tady metu jsme takhle jako předali České republice a, a je mm. tady prostě, tak uh, jen to, co jsme zaplatili na daních prostě, a to, co já platím na daních prostě z akvizice, jako bych sem chtěl vidět nějaký žebříčky. Mm. A, ale to je prostě pro ekonomiku strašně důležitý, že jako lidi, kteří fakt vloženě něco dělají a do, jako začnou najednou dotovat tu ekonomiku, právě proto si myslím, že by to mělo být ještě víc jako ceněn uh, lidma. A čím víc malých mm. mladých lidí do tohle z toho vlítne, to, to, je prostě strašně zásadní. Takže já nevím, jak tohle schrnout do pár slov. Ne, tyvo, to byla ale tohle nejvíc jsem důležitý. Důležitý. odpověď, jsem tady snad ještě z, jako slyšel zatím. Fakt jako hodně zajímavý, no. A úplně mě hlava jede, jako jak tohle vyřešit. Teďka víš, jakože, ale jo, ten problém je evidentní. Myslím, že Americe se tohle částečně nějak daří. Ale že tohle fakt je jedna z těch určitě jako velkých slabin, no. co tady je. No. Americe se to daří kvůli tomu, že uh, oni tam nastartovali ten uh, jakoby mindset nebo vyloženě vizuál hmm. třeba té Kalifornie, takže tam se síží z celého světa lidi, kteří vlastně chtějí tvořit. Takže hmm. ta, oni z toho dodneska benefitují, myslím si, že to začínají doskazit tím, jaký Kalifornie má podmínky, ceny, daně, všechny tyhle věci. Takže to se bude asi měnit v budoucnu, ale o to větší je to příležitost třeba pro Evropu. Protože spoustu lidí, který znám, se z Ameriky přestěhovalo do Evropy mm -hmm. a začíná Evropa dost bujet. Já oh. hodně investuju do startupů mm. a vidím to, že spoustu zajímavých startupů začíná v Evropě. Největší problém je uh, legislativa a celá byrokracie, kterou my tady máme. Už jen třeba to, tyjo. Ah, když to mi úplně vraždí. Uh, my jsme začali investovat spolu s Robertem Kinslem, to je člověk, který byl chief business officer YouTube a teď je CEO Warner Music, to je jeden z největších major labelů na světě. A tak prostě on je původem z Česka, což je hmm. taky hustý, že tady o něm skoro jako nikdo neví. A my se prostě známe, tak jsem říkal, pojďme prostě tady začít podporovat české startupy. A začali jsme investovat a najednou jsme zjistili, že jenom aby jsme tady poslali peníze nějakému startupu, tak v Americe prostě přes DocuSign podepíšeš něco a už ten startup v životě neuvidíš prostě. A nebo jakože když vyloženě nechceš s nima interagovat, nebo oni vyloženě něco nepotřebují, tak prostě jenom podepisuješ nějaký jako nadálku DocuSign, dokumenty a hotovo. Tady, když se mění nějaká společenská smlouva, tak Robert musí jít na ambasádu českou, tam podepsat nějakou ověřenou plnou moc, prostě mm. poslat jí do České republiky. Úplně to ti v životě žádný investor, který ti bude posílat jako desítky milionů dolarů do něčeho. Jako proč by to dělal prostě? Mm. V Americe tohle pochopili a tam investovat do startupu nebo do projektu je pět záležitost, která jako můžeš vyřešit na telefonu na záchodě. Když mm. to jako to, tohle je třeba něco, co já absolutně nechápu a čím se strašně střílí mě do, do nohy, že pro podporu ekonomiky tyhle ty by, byrokratický nesmysly nás fakt jako stojí miliardy, které by mohli Aha. mít tady jako nový projekty a nemají. A právě třeba my jsme řešili, že bychom vzali do místních projektů a <laughs> pokusili jsme se o to, no lidi třeba z Hongkongu nebo takhle, který fakt jako řekli, hele, my chceme v Evropě ro rozinvestovat jako miliardy, miliardy dolarů. A tak nám jenom najděte něco, co je prostě cool a jako ani nechtěli čekovat žádný papíry nic prostě to, mm. ale pak jsme řekli, no by the way, jako tady nějaký jako legislativní problémy, že budete muset ověřovat plný moci a všechny tyhle věci, když budeš jako vlastníkem té firmy nebo spoluvlastníkem komžitě pryč, jakože je absolutní nezájem, takže mm. jako fakt to, tohle je jako real damage, kterou, který tenhle ten systém jako přináší. Takže to jako doufám, že v budoucí, jako v brzký budoucnosti se změní, protože si myslím, že o to víc jako Evropa by byla skvělá, jakože by rychleji zrostla, dělal by lepší technologie a hlavně mladí lidi by měli mnohem větší možnost tvořit a hlavně mnohem větší šanci failnout, což je strašně důležitý. Mm. A tak okorát stačí udělat firmu v nějaké jiné zemi, ne? Jako pobočku? Ale proč jako? No tak protože tady ta legislativa to nestíhá, že? No Ale jako by ta, ano, pak ta zem se připravuje o všecko, že jo? No, hmm? Je to tak. Jakože třeba to, jeden z důvodů, proč, jako pro nás by bylo strašně jednoduchý mít jako Beat saber, nebo když jsme vymýšleli vůbec firmní strukturu, to udělat říkala, někde proč proč na Roatánu asi... prostě, no. nebo někde v Kajmanech a neplatí tam daně žádný, což jako jasně, ale jako měl bys to pak dobrý pocit. Jakože mm. jako většina lidí by řekla, no, tak, tak co prostě, ale já jsem jako třeba hrdý na to, že jsme tady zaplatili 100 milionů jako korun na daních jako mnohem víc ještě, takže prostě to je super, jakože jsem tady vyrost, tak proč bys Přesně, já to mám, já, to mám taky podobně trochu, že jako cítíš nějakou tu potřebu, víš co, vrátit té zemi, ale úplně mě pak sere, když víš co, když tu když to nemá vlastně žádný jakoby pozitivní efekt, protože no, to je ale... Jako no, to, je to, ale to, to nevíš, jako já si hmm. myslím, že zase tak třeba máme hezčí lampy a budu z toho víc jako happy, že jo. Nevím, ale uh, víc mě štve, že vlastně jako není možný tady akcelerovat trošku tu byrokracii, jako snaží se o to určitě a zase jako nějakým způsobem to progresuje, ale mě to jde vyloženě pro ty mladý lidi, víš, protože hmm. já třeba si fakt myslím, aby jako teenageři dneska mohli třeba v patnácti si založit firmu, s tím, že klidně fail ne, to je v pohodě, ale jakože, víš co, jako měl bys mít tu možnost a, a měl hlavně, měl bys mít tady nějaký vzory nebo motivaci, mm -hmm. který by ti jako řekli hele, to je mnohem jako víc cool, než být jako tiktoková stára, jakože, protože ty mm. vyložně fakt něco tvoříš a pak nakonec zjistíš úplně paradoxně, že nakonec máš mnohem víc peněz, než ta nejvíc jako cool tiktoková star, oni jsou, která... Oni jsou úplně chudí, ty no. lidi. Ale víš, co, víš, co tím co? chci říct, jakože no. jestli, jestli někdo promuje to, jak je prostě strašně jako za vodou a, a pasivní hmm. příjem a všechny tyhle ty jako věci, jako OK, super, ale pak jako ty stačí vytvořit něco, co je jako dobrýho, což je jako strašně těžký a ne vždycky to povede, to je jako důležitý říct. Ale když fakt jako za tím půjdeš, bude ti to bavit, tak najednou jako jednoho dne jako se jako probudíš a řekneš, oh shit, jakože to je to vlastně jako jsem úplně předběh všechny ty jako jo. stars. A, to, a přitom jako ne, nemáš schýzit z toho, že ti každý potkává na ulici ale vlastně máš jako docela dobrý život. Hmm. Takže tohle si myslím, že, a to je celý ten koloběh právě, proto ten jako government musí dát k tomu infrastrukturu, aby se jako mohl tvořit a, a supportoval mladí lidi k tomu, aby jako tvořili. A pak to začne celý prostě růst, no. Hmm. Hmm. No, food for thought nakonec, jo, přemýšlet. To bylo asi moc deep. Ne, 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 bylo to dobrý, bylo to dobrý. Já moc děkuji, že jsi udělal čas, že jsi přišel a budeme tě sledovat na Instagramu, na Twitteru jsi aktivní. Na Twitteru, Nebo na x.com, teda. Haha. teď to bude celý černý tam, to bude pecka. <laughs> Kdo, ať se daří a ať, ať, to jde všecko. Tak jo, a já ti přeju, abys měl tady klimatizaci. Jo, jo, to si přeju taky, dělat. Eu aqui, tá